Vítejte u dalšího dílu Cukrflí podcastu. Tentokrát máme dva hosty, taky proto uh, výjimečně natáčíme ve studiu Brokastu, za Začeš teda uh, klukům moc děkuju. Uh, těmi dnešními hosty je Katka a Petra z projektu Porot je krásný. Vítejte holky. Jsme rádi, že tu jsme. Děkujeme. Promiň, Péťo, ještě chceš něco dodat? <laughs> Kromě toho, že teda Katka s Péťou jsou autorky projektu Porod je krásný, tak jsou to i maminky. Holky, jak vás napadlo začít s tímto projektem? Vedla vás k tomu nějaká negativní nebo naopak pozitivní zkušenost s vaším vlastním porodem? Tak když se takhle ptáš, tak to asi je odpověď na mě protože já jsem se hodně změnila porody. Předtím jsem dělala v korporátech a myslím si, že jsem tak jako to tak různě říkám a pořád se opakuje, že jsem nějaký ten černobílej svět. A ten první porod, který přišel, byl císařským řezem a ukázal mi úplně jiné vnímání sama sebe, hodnot. Myslím si ale, že i přesto můžu říct, že v té době jsem nebyla až tak černobílá. Zajímala jsem se o ajurvédu, dělala jsem jogu a zajímala jsem se o stravu. Hodně jsem teda jela přes stravu, ještě úplně ne, tak o ten pocit, jakým způsobem jím, ale co jím. Hodně jsem to řešila, taky protože jsem chtěla být dokonalá. A ten porod jako takový, který přišel, tak byl pro mě v tu chvíli velkým selháním, protože jsem byla hodně na výkon orientovaná a pro mě to, že jsem nedala svému synovi v té době porod přirozeným způsobem, jsem brala jako velké selhání. A taky se to projevilo tedy, jak si říkala, negativní příběh. Ano, je to tak. Projevilo se to potom i v šesti nedělí a v péči o to novorozeně. Měla jsem mnohem těžší šesti nedělí než žena, která třeba porodí přirozeně a cítí se naplněná a spokojená. Měla jsem tam velké výkyvy. A při druhém těhotenství už jsem věděla, že jsem cítila, že potřebuju to pojmout celé úplně jinak. A my se známe s Peťou právě už z prvního těhotenství. Chodili jsme spolu na Gravity jogu, Seděli jsme tam a několik hodin jsme tam spolu trávili, takže tím vznikl náš vztah. Zjistili jsme, že obě dvě jsme ze stejného města. A takže i jsme ty porody společně, ty první, a nějakým způsobem prožívali. A v tom druhém těhotenství se velmi blízko i znova otěhotnili. A obě dvě jsme věděli o hypnoporodních technikách, které jsme obě využili. Já tady budu mluvit za sebe, já jsem ho použila i u druhého porodu svého druhorozeného syna. A ten porod pro mě byl tedy po předchozím císařském řezu, takzvaný VBAC, vaginal birth after C section, který byl přirozený a do vody a takový, bych řekla, ozdravný, zahojující všechny ty rány i z toho předchozího porodu. Zpětně vidím, že ten první porod pro mě byl nejenom cestou chmur nebo nelibých pocitů, ale naopak díky této zkušenosti já jsem mohla změnit celkově svoje nastavení a to mateřství mě naučilo právě žít úplně jinak a já jsem spokojená, protože teď díky tomu, že ten hypnoporod fungoval nejenom mě, ale i Petě, jsme se rozhodli, že to, jak obě dvě pocházíme spíš z těch korporátních jeho prostředí, umíme organizovat, řídit věci, ale zároveň už jsme nechtěli zpátky do té práce se vrátit, tak jsme říkali, my tohle musíme předávat dál, ty techniky, o kterých tady budeme teď mluvit. A tak vznikl porod je krásný. Takže jsem si našla velmi blízký vztah k porodům a je to takové už moje téma, který já teď můžu říct vlastně už 8-9 let řeším a moc mě to baví. Já jsem taková životní faninka přirozených porodů, zajímám se o to asi 10 let. A moc mě bavilo si to vlastně vyzkoušet na těch třech mých těhotenstvích a porodech, kdy každý doopravdy bylo úplně jiný. A byla to pro mě taky určitá cesta a ten hypnoporod v tom hrál poměrně významnou roli když jsem se ve druhém těhotenství začala připravovat hypnoporodem a potom ho aplikovala nebo používala u toho porodu, tak to byl doopravdy velikánský rozdíl ve vnímání prostě celý té důležité životní události. A potom ten třetí porod, to už pro mě byla taková úplně přešínka na dortu, kdy vlastně jsem celé těhotenství už s miminkem a miminko prošlo v bříšku všemi našemi kurzy a už to byla pro mě taková i filozofie, kdy jsem to doopravdy ten hypnoporod vnímala a prožívala i na tom svém každodenním životě. Nebyla to už jenom nějaká technika, kterou si chci připravit na porod, ale už to byla nějaká prostě moje životní cesta a ten porod byl tak nádherný, tak snadný a příjemný, že mi to vlastně jako splnilo Nebo předčilo všechny očekávání, které jsem o tom kdy měla. A je to krásný dál provázet ty ženy na ty jejich cestě, protože chodí k nám hodně prvorodiček, ale chodí k nám i ženy, které se připravují třeba už i na svůj čtvrtý porod. A vždycky je vidět, že každý ten porod je jedinečný, individuální a že ta cesta se dá vlastně použít jako kdykoliv. Mm -hmm. uh... Vy jste tady zde zmínili, že pomáháte nastávajícím maminkám uh, připravit se na porod. Jak by tedy stručně, samozřejmě vím, že na to máte obsáhlé uh, kurzy, ale jak by tak nějak stručně měla vypadat příprava na porod během toho těhotenství? Mm -hmm. Řekněme už od začátku, když maminka zjistí, že je těhotná, nebo žena zjistí, že je těhotná, tak uh, jak by měla dál postupovat? No, možná ještě předtím bych uh, chtěla jenom říct, že ty naše kurzy uh, jsou kurzy předporodní přípravy i pro páry a nejenom pro ženu. Takže ty uh, kurzy, ještě taky ten název je, že máme vlastně porody krásný a je to předporodní příprava s technikami hypnoporodu a gravity jogy. Takže tyhle ty dva um, tyhle dvě metody, které na první pohled vypadají, že jsou hodně vzdálené od sebe, tak my z nich čerpáme, protože jsou vlastně si hodně podobné a k tomu teda možná blíž. Ale co my si myslíme v České republice, že je důležité za prvé vůbec, jako aby ženy měly dostatek informací, ty správné informace. Proto doporučujeme si zjišťovat, buď to sami, je toho hodně k dispozici na Instagramu, na webech, teď i v téhle té době se uvolnilo spoustu informací, které můžou být ženě prospěšné, jsou krásné knihy. A nebo jim doporučujeme jít právě na nějaký takovýhle kurz předporodní přípravy, aby pak mohli dělat ta informovaná rozhodnutí. A aby se rozhodli, co pro ně je nebo není. Tak to bych řekla, že je ten jeden z těch bodů. A pak možná předám slovo Petě, aby řekla další body. <laughs> Uh, no, v první řadě, když žena uh, zjistí, že je těhotná, tak by se měla uh, uh, radovat a mm -hmm. uvolnit. Jo? Doopravdy není uh, potřeba něco konkrétního v tu chvíli dělat. Uh, často my máme pocit, že Teď musíme nějakým speciálním způsobem jíst, chodit na vyšetření a vlastně jako to těhotenství vést, ale ono se to doopravdy děje v zásadě samo, stejně tak jako ten porod, takže úplně asi nejdůležitější je tam to pozitivní naladění, ta radost z toho, že je to takový ten nejběžnější životní zázrak. Jo, je to fakt opravdu zázračný, pořád vás to bude fascinovat, ale zároveň je to ta nejběžnější věc, která se nám děje a my proto nemusíme nic speciálního dělat. Na co je potřeba se speciálně připravit, je to, že to tady v nějakým speciálním způsobem probíhá ty porody v České republice zejména v porodnicích, kde je zavedená nějaká rutina toho porodu. A proto je fakt jako fajn a důležitý, když se ženy i páry společně seznámí s tím, jak to chodí, jak to může vypadat ten porod, protože v hlavě máme často nějaké představy o tom, jak ten porod vypadá a často nejsou vůbec naše. Jo, ty představy my jsme získali z médií, z různých třeba i filmů, seriálů, z různého povídání, od našich kamarádek, který už to prožili od maminek. A je otázka, jestli my to chceme takhle mít. Protože ten obraz, který se nám předkládá, nemusí být ten jediný, správný pro nás a pro tu naší cestu. Takže. Máme právě, je na nás, abychom to vzali do vlastních rukou, každá ta žena, každý ten pár a začali přemýšlet o tom, jaký oni chtějí mít ten porod. Jo, může to být velice jako intimní, transformační, krásný zážitek, ale je k tomu potřeba nastavit ty kulisy a je k tomu nastavi, potřeba nastavit tu hlavu. Protože nejvíc toho, co se odehrává při tom porodu nebo v našem životě, to vychází z naší hlavy, co my tam máme nastavený. Takže to je asi ten základ té přípravy. A k tomu právě jsou skvělý ty metody nebo techniky hypnoporodu. Je taková, máme na to takovou nějakou i definici, že hypnoporod se skládá z afirmací, s vizualizací, z relaxací dechu. A poslední bod je právě ta informovanost. No a vlastně, když to tak jako povím, tak pro někoho to může znít jako něco úplně nového, nebo je to už něco, co znáte, pravděpodobně posluchači tady vašich podcastů už ví, co to je, ale možná cítíte, že to vychází z jogy a je to všechno jako propojené k tomu, že tu ženu se snažíme navést na to, aby dokázala být v tom daném okamžiku při samotném porodu sama se sebou a přijímala každou tu vlnu, která přichází jako tu nejlepší kamarádku, tu sílu, která jí pomáhá. Kdy ty afirmace, to je to, co říkala Peťa, ty vychází z toho, jaká slova volíme, co říkáme. Takže my hodně předáváme ty techniky, jak s ženou mluvit, ale taky, co ona by měla poslouchat. Třeba takovou úplně jasnou afirmací je slovo porod je krásný, ale samozřejmě ne každý si to, když se řekne tato afirmace, tak si tomu i věří. Takže ty afirmace máme i různé, protože je zapotřebí, aby ten člověk to taky přijal, že to je něco, čemu on věří, aby pak i při samotném porodu ho to vedlo. Ale je pravda, že sugestce je hodně silná, takže i když tomu neuvěří, tak to tam někde zůstane zaseklý jako nějaká ta písnička nebo blbá reklama, když to tak řeknu, která vám zůstává a zní furt v hlavě a ona ta, v tu správnou chvíli se uh, objeví. Pak jsou tam ty vizualizace a ty jsou hodně mocní v tom, že my provedeme páry tím celým porodním procesem. Ukážeme, co se v těle odehrává, uh, co se děje v první době porodní, jakým způsobem děloha pracuje, jaký dělá, uh, jakým směrem se otevírá, jak stoupá nahoru. A ty lidé si na to potom můžou navázat svoji představu. Takže k první době porodní je nějaké otevírání, v druhé době porodní je vypuzování, tedy směr dolů. My nabízíme nějaké možnosti, jaké můžou být ty představy, ty vizualizace, ale vždycky si to ten člověk musí udělat tak jako sobě na míru. No a pak pracujeme tedy s dechem, což je jasné, že taky doporučujeme určitý typ dýchání pro první dobu porodní a druhou dobu porodní. No a pak jsou tam ty relaxace. A ty relaxace to jsou hluboké hypnoporodní techniky které vás právě v kombinaci s dechem, uvolněním a tím slovem, takže jsou speciálně vytvořené pro těhotné, že nám dodávají sebedůvěru, klid, pohodu a takové to přesně těšení se na porod a na setkání se s miminkem a zrození nové rodiny. No a pak jsou tam ty informace a tyhle ty všechny čtyři metody, které jsem řekla kromě těch informací, mají ještě důležitou věc, a to je, že jsou napojeny na takzvaný Pavlovův reflex tedy Takzvané kotvy, spouštěče, což ty vlastně taky moc dobře znáš, že si vlastně tu, tu svoji přípravu ty ženy mohou spojit s něčím, buď to je ta audionahrávka naše teda nějaká ta relaxace, nebo si to spojí s něčím příjemným, třeba to může být jenom takový rituál s manželem, že mají třeba intimní chvíli, než jdou spát a on ji hladí. A jenom to, že jí hladí po rameni a jí je hezky té ženě, tak při porodu, když ji pohladí, tak její tělo si spomene a povolí, uvolní se do toho podobného stavu, který zažívala s tím partnerem. Takže to jsem jenom tak chtěla Teď tedy vymyslel jsem odpověděla na otázku. Odpověděla, odpověděla <laughs> si i na další spoustu otázek, které jsem tady měla. Což jsem jenom tak na, na, jako naznačila, ale o tom o... dá povídat dlouho. Co se týče tedy toho hypnoporodu, já už jsem o něm slyšela dřív, dávno, dávno hmm. předtím, než jsem vlastně začala hmm. i natáčet podcasty. A bylo to většinou od nějakých třeba kouček nebo hmm. trenérek různých, jakoby by uh, třeba energy healing a jo, tak dále. A ty mi vlastně říkali o tom, jak i pro ně, pro vlastně ženy, které jsou sami velmi spirituálně založené mm -hmm. a které sami uh, různé tyhle techniky mm -hmm. praktikují, tak když se potom setkali tváří tvář, v tvář uh, s tou bolestí uh, během porodu, mm -hmm. tak vlastně nebyly schopné mm -hmm. tohle praktikovat. Mm -hmm. Že i pro ně to bylo extrémně těžké. Mm -hmm. uh, jaké jaké uh, zpětné vazby třeba máte od mm -hmm. žen, řekněme v úzovkách mm -hmm. běžných žen, které nemají vůbec zkušenost předtím s nějakou hypnózou nebo s nějakou podobnou technikou, jak schopné jsou v té dané situaci a třeba i v tom nemocničním mm -hmm. prostředí se jakoby zavřít do sebe a prožívat nebo vlastně dělat ty techniky, které vy je učíte. Mm -hmm. Ano, bolest je hodně takové mnohovrstevné téma, bolest u porodu, protože my zase máme už v hlavě nastřádaný nějaké jako představy o tom, jako já nevím, třeba moje maminka mi vždycky říkala, že to byla ta nejhorší bolest, kterou v životě zažila. Takže když tohle slyší mladá dívka, tak si na tom vystaví poměrně nějakou silnou představu a v té společnosti se to hodně kotví. Jo? To hodně... já teda mám od ano. kamarádky, jako tam mi říkala, představ si, ano. když máš menstruaci, tak milionkrát tolik a takhle ti to bolí celou dobu. No, a <laughs> tak ono je mě to nebolelo. Ono je to doopravdy uh, hodně, uh, hodně mnohovrstevné téma. Dá mm. se na to jít uh, jak třeba právě z té spirituální stránky, uh, tak čistě z té fyzické. Když to teď jakoby vemu uh, z té fyzické stránky, tak pokud například uh, žena leží, mm. nehýbe se při porodu, leží na lehátku, nehýbe se a uh, je stažená, O, protože se necítí komfortně a neví, jak se uvolnit. To znamená zatne ramena, zatne čelist, tím pádem si zatne celé tělo, zatíná čelist, zatíná i pánevní dno, o, tak tam vlastně jako není prostor, není tam to uvolnění a není tam prostor, aby to miminko mohlo se snadno, někce, lehce narodit ven. Takže to je třeba doopravdy o, velice podobné jako tomu, pokud já si sednu do nějakého sedu, který je mi fakt jako v tu chvíli, kdy si do něj sedám pohodlný, ale zapadl 15 minut zjistím, že mě začíná brnět noha a že mě začíná bolet, tak co úplně přirozeně udělám a nemusí mi nikdo radit, je, že se pohnu, Jo, změním tu polohu, začnu si uh, třeba tu část toho těla masírovat, hladit. A oni to ty ženy, zní to jako jednoduše, ale uh, ta žena, pokud je ve velkém strachu a stresu a uh, uh, není napojená na svoji intuici, neumí pracovat s těma technikama, nebo tam nemá u sebe podporující uh, tým hmm. uh, nebo uh, lidi kolem sebe, kteří by ji navedli tím správným směrem, uh, tak ona se v tomhle tom schová, zaciklí a už neví, jak z toho ven. Jo, proto je velice důležitá i příprava z toho ohledu, toho týmu a toho prostředí a nastavení té ženy, že od každého nepohodlí se dá nějakým způsobem si ulevit. Pohybem. Teplá voda nebo vůbec teplo velice ulevuje. To znamená, je důležité, aby třeba žena mohla, pokud je to příjemné, využívat teplou sprchu nebo teplou vanu. Jo, hodně žen si vybírá pro porod bazének s teplou vodou, protože tam se krásně uvolní, uleví se jim. Stejně tak učíme na kurzech takovou techniku, kdy partner, může to dělat i dula nebo porodní asistentka, ulevuje vlastně ženě dotykem na její pánevní kosti. Máme tady páne v sebou ženskou, taky krásně uvolňuje tady tu oblast. Protože porod doopravdy není výkon, není to sportovní výkon, i když ta žena se u toho třeba tváří podobně a cítí no. se u toho podobně, tak ten velký rozdíl a opak je v tom, že není to ten výkon na cíl, ale je tam důležité a podstatné to uvolnění. Jakmile se dokážu prostě uvolnit, na což mi pomáhá dech, další techniky, o kterých tady budeme dál mluvit, tak já tam dělám tu cestu. Protože jak je vidět na té pánvi, ta cesta tam je, je dostatečně velká, je na to žena připravená, jo, je to tak už po miliardy let a my tam tomu ale jenom dáváme překážky často. O, jestli můžu si počít tu pánev? O, tady v té pánvy je pánevní dno, jako takový košíček tady, pokud já to pánevní dno nedokážu uvolnit, což spoustu žen prostě neumí. jo, nikdy to netrénovali, nedělali to, spíš sportují na výkon a tady to pánevní dno takhle zatnou, tak jak přesto pustím miminko, tak aby mi to bylo pohodlné, aby to bylo příjemné. To prostě nejde. Takže my učíme ženy do opravdy to hluboké uvolnění které i pra, vlastně pramení z jejich sebedůvěry. Jo? O tom je to vlastně budování té sebedůvěry těmi relaxacemi. Protože já, když si věřím, vím naprosto i logicky, v, o, o, dokážu si to představit, že ano, to místo je tam dostatečně velké, já si věřím, byla jsem proto stvořena a ještě se dokážu uvolnit, tak je všechno připravené pro ten nejlepší porod. No a já bych to jenom doplnila, že vlastně... Mm... Je dobrý se podívat na porod i z takového jiného hlediska. Porod je totiž spojován ještě s dalším nějakým přirozeným procesem, co se odehrává v našem těle. Jsou to dva a jeden, který teď tady chci zmínit, je milování. znamená, že při milování se vám do těla uvolňují stejný hormony, koktejl hormonů, jako je podobným, akorát v jiném poměru, je při samotném porodu. A proto vlastně se ženy navádí k tomu, aby se dokázaly co nejvíce uvolnit, jako kdyby se chtěly pomilovat se svým manželem. A já musím říct, že pokud jsem si to tam do té hlavy dala, já mám ty dva příběhy porodní, ten první porod byl právě o tom, že jsem nebyla uvolněná, ale ve smyslu v hlavě. Jsem nějak nedokázala Maxika pouštět a pořád jsem čekala, že mi někdo s tím pomůže. Já jsem hodně byla spojená s kotvou, s důlou, která nemohla dorazit, takže tam k těm kotvám je takové poučení: dělejte si kotvy na to, co pořád můžete u sebe mít. A je fajn mít kolem sebe podporující tým, ale nebýt na tom člověku úplně závislý. Stejně tak ani na partnerovi. Může se stát, že partner prostě nemůže dorazit v tu chvíli, tak aby ta žena našla tu sílu v sobě, protože každá žena tu sílu v sobě má a porod není nic víc než vy, jste to vy, a to vlastně jako zvládáte. Akorát my přes porod vám, hypnoporod vám to připomínáme. My Vlastně nic neučíme nového. Takže u toho prvního porodu a tam byla ta zaťatost a ta zaťatost se i objevovala v tom, že já jsem opravdu měla zaťaté ty, jak to říká tady Peťa krásně, zaťatý ty a, a, pěsti a vy, když takhle se zatnete, tak se automaticky vám takhle i vytáhnou nahoru ramena, tady se taky zatne a zatnete tu čelist a v tu chvíli, jak to krásně Peťa ukazovala, to pánevní dno je prostě pevný, všechno kolem je pevné. Vy cítíte tady úzkost a nejistotu a ta úzkost vytváří i úzký porodní kanál. Takže ten hypnoporod a zároveň yoga učí, jak to téhle celé rozpustit, aby tam ty ženy neměly strach, co nás třeba teď slyší, že já, no, já s pánevním dnem vůbec pracovat nechci, mě to nebaví. Tak není to jenom o tom, že byste měli pracovat s pánevním dnem. My vám jako předáme techniky, jak to v tu chvíli co nejlépe povolit. A ta jedna jednoduchá technika je uvolnit čelisti a když vám to nejde v tu chvíli vám, tak to může říct ten partner. Může vás pohladit, jemně vám po, pohladí ramena ty ramena taky najednou se rozpustí a uvidíte, jak to zareaguje. A nebo pokud to nechcete vzít přes to tělo, tak právě ty hypnoporodní nahrávky pomůžou a nějaké nepohodlí, které tam je, tak rozpustí. Peťa říkala krásně, že to nepohodlí je hodně spojený i s pohybem. A někdy ženy mají pocit, že ani neví, jako co mají dělat. Chtějí od nás návod. Řekněte mi, tak teď mám, jako v první době porodní mám být v této poloze, v druhé době porodní mám být, v jaké poloze a my vždycky jako říkáme, jaké jsou možnosti, ať si to vyzkouší, ano, ta příprava předporodní je fajn, si to vyzkoušet, ale u toho porodu jít, co mě v tu chvíli je příjemné. Takže dá se říct, že ta bolest je vždy ve chvíli, když se ta žena prostě nedokáže uvolnit samozřejmě nemůžeme říct takovýhle všeobecný závěry dělat, protože všechno je strašně individuální a hlavně u toho porodu je to hodně individuální příběh té konkrétní ženy, ale můžeme říct, že nepohodlí vzniká nebo může narůstat s tím, když ta žena vlastně v to tělo má v nějakém napětí, nejenom svalovém, ale i psychickém a my víme, že jak naše mysl, tak i tělo jsou spojené a my právě se snažíme tyhle ty techniky předávat Těm ženám A hodně záleží na tom, jestli si je osvojí. Není potřeba, aby uměli všechno, aby uměli afirmace, vizualizace, dech, relaxace. Každá si veme z toho to, co potřebuje. A pak jde o to, jestli teda to vůbec praktikuje, tak potom vlastně my můžeme zjistit, jestli jim to bylo ku prospěchu nebo ne. Ale ta zpětná vazba, kterou my máme nejčastěji od těch našich klientek, je, že vlastně hypnoporod, ty techniky, které jim úplně nejvíc pomohly a co úplně nejvíc jim pomohlo, to se nejčastěji objevuje, je sebedůvěra. A to je vlastně takový největší krok k tomu, abych potom třeba uh, vlastně ani nepotřebovala poradit, co mám dál dělat, protože to najednou ke mně jde a já vím, že vše je v pořádku a že to dělám tak, jak mám. Když se podíváme na tu práci s pánevním dnem, já když jsem byla přednedávném u fyzioterapeuta, tak ten tam právě měl takovou brožuru o tom, jak správně pracovat s pánevním dnem. Já jsem vlastně něco takového slyšela víceméně poprvé, protože mě by ani nenapadlo, že musím nějak tuhle část svého těla posilovat nebo se s ní naučit pracovat. Ale dá se třeba generalizovat to, že když ženy třeba právě hodně posilují, hodně do posilovny a pracují spíš tímto způsobem, než že by třeba cvičili jógu. tak právě tyto ženy mají potom větší problém při porodu, protože máme i právě zkušenost se svou kamarádkou, která byla vždycky fitnesska a hodně posilovala a pak opravdu při porodu měla velký problém, protože podle jejich slov byla až moc spevněna. No dá se to tak říct, ale můžu říct, že znám joginku naprosto uvolněnou, meditující a její porod skončil pro nepostupující porod císařským řezem. A pak mám sportovky některé porodí naprosto skvěle. Já si totiž myslím, že je důležitý k tomu, nebo obě si myslíme s Peťou, vzít víc faktorů, protože u toho porodu jde fakt o to, jak se ta žena v tu chvíli konkrétní ona cítí. A pokud se cítí opravdu dostatečně uvolněná, taky respektovaná, sebevědomá, tak potom to pánevní dno samozřejmě i ona otevře. A když ho má pevnější, tak jí to bude trvat možná o něco déle ale většinou ty závěry jsou nepostupující porod a už se něco děje, takže si myslíme, že třeba je potřeba se vždycky na každý ten porod podívat individuálně a zjistit, jestli tam nedošlo k nějakým zásahům, jestli tam třeba vůbec ta žena nebyla naladěná, to může být i třeba to, že porod nezačne, dokud neodejde tchyně, nebo dokud nemám udělaný pokojíček. Tam je takových jako proměných u toho porodu, který mají na toto vliv že nikdy nemůžeme říct, jestli to tak je, jestli ty ženy, které prostě jsou sportovkyně, to tak mají a ty, co nejsou sportovkyně a umí se uvolnit, to tak nemají. Ale určitě práce s pánevním dnem není, nemusí být vždy jenom tak cílená. Ona ta práce s pánevním dnem je už při chůzi. Vy, když chodíte, tak s každým nádechem a výdechem krásně pružně používáte pánevní dno. A pokud třeba uh, máte rádi bosé nohy, uh, tak krásně stimulujete a zároveň uvolňujete pánevní dno. Pokud neděláte jogu, tak stačí jenom to, že uh, třeba v u pánevní dno uvolníte jenom třeba v kočce. Jenom to, že si sednete na čtyři. Takže nemusí to být uh, jako úplně... Um, alfa a omega, sportovkyně to má horší a joginka to má lepší. To určitě ne, ale je pravda, že sportovkyně uh, jsou hodně vytrénované a proto si mohou víc zkoušet s tím pánevním dnem uh, hrát. A jednoduchý je uh, se vždycky při nádechu jenom uh, uvolnit a při výdechu uh, taky uvolnit a tím už pánevní dno povolujete. Já jsem chtěla ještě doplnit, že tam s tou bolestí nebo s tím nepohodlím je takový možná jako zajímavý taky fenomén naší společnosti, že vyřešit to hned, hmm. jo, a to se teda projná i do celého toho porodu. Pokud mě něco není jako příjemné, ať už mě bolí hlava nebo podbřišek nebo cokoliv, tak my máme tendenci jako okamžitě z toho odejít. Okamžitě to vyřešit, vzít si nějakou pilulku nebo ať někdo udělá nějaký zásah a hned to vlastně skončí. Nicméně, kdybychom se naučili více trpělivosti, a ten stav více proskoumali v takové pozornosti k sobě, k vlastnímu tělu, k vlastním pocitům, tak bychom často zjistili, že se ten pocit mění, že se vyvíjí a že ve chvíli, kdy v něm dokážu setrvat, tak se může stát jako doopravdy přítelem. Je to teďka i jako dá se to lehce připodobnit k tomu otužování, které je teď velice populární. Pokud bez přípravy skočím do studené vody, tak první informaci, kterou dostanu, je, že to není příjemný. A vyskočím z té vody ven a rychle se půjdu zahřát, a tím je to pro mě vyřešený a ukončený. Jenomže když na to budu trénovat, nebo jak psychicky, tak fyzicky, tak zjistím, že například jenom právě pomocí dechu se dokážu, když z toho okamžiku prvního neodejdu, že ano, teď jsem tam vlezla a je to studený a je mi to nepříjemný já se uvolním, vím, že v tom chci se trvat, je to moje rozhodnutí, které jde z hlavy, z nějakými víry a přesvědčení. Pracuju s tím vědomě, to znamená vědomě dýchám, rozvádím například teplo po svém těle a podobně, ty, může se s tím pracovat různě, tak já najednou zjistím, že mi to je až příjemné. Rozhodně mě to nějak neohrožuje, neohrožuje mě to na životě, ani na zdraví, stejně tak jako ten porod. A já s tím dokážu pracovat, já s to dokážu užít. Ale když poslechnu to první, ne, rychle pryč, tak tam u, i právě u toho porodu často je to zastavení, přes který to moc nejde dál. No a to je vlastně zase zpátky k tomu nastavení té mysli. A když se budu na porod dívat jako na hruzostrašný zážitek, který musím přežít, a když se na něj budu koukat jako posilující transformační zážitek, při kterém se budu cítit skvěle ve své ženské síle, tak potom i ten prožitek je jiný. Ono, jak o tom mluvíte, tak vlastně já, když se podívám na sebe, já nemám zkušenost s porodem pouze s vyprávění od mých známých a kamarádek, tak vlastně já jsem celý život vnímala porod jako něco hrůzostrašného a já nechápala jsem, že někdo dobrovolně jde vlastně dobrovolně otěhotní, protože potom musí hmm. dobrovolně samozřejmě porodit. A až když jsem se začala, nebo vlastně poprvé mě na to navedla Markéta Kitchenet, která zde mluvila o porodu doma, o přirozeném porodu, mm. také po předchozí negativní zkušenosti porodu v porodnici, nebo na mě vyskočilo na YouTube nějaký porod ženy z Německa, která rodila sama na zahradě a natáčela se přitom, tak i když, Já jsem, úplně to, vím, o kterém mluvíš. <laughs> když jsem to ukazovala manželovi, tak mu to přišlo strašný, ale mě vlastně v tu chvíli, když jsem to viděla, tak jsem ten porod začala vnímat úplně jinak. Mě v tu chvíli, když pro spoustu lidí, kteří vidí ženu někde na zahradě rodit a dítě jí tam prostě vypadne ve stoje, tak pro mě to bylo něco naprosto přirozeného, protože mě to připomínalo ty obrázky, kde já vidím, nebo videa, kde já vidím rodit zvířata v přírodě. Mm -hmm. A vlastně poprvé jsem to nevnímala jako něco, kde musím. Pro mě asi ten největší problém byl, že uh, musím být někde v nemocnici uh, a že se to vnímá jako, kdybych byla nemocná, když to mm -hmm. tak vezmu, že uh, to vlastně nemůže být přirozené. A čím víc jsem se o tom o to zajímala, tak uh, tím vlastně jsem začala vnímat ten přirozený porod jako něco opravdu krásného a přirozeného. Ale když jsem byla třeba na terapii u Teresky Kramerové, kde jsem si řešila, proč vlastně mám strach z toho být těhotná nebo rodit, tak mě tam pořád vyskakovaly ty lékaři. Ta nedůvěra vlastně v ty lékaře Zřejmě, z různých uh, i mých negativních zkušeností. A ten strach z toho, že uh, vlastně mi nenechají to moje, že mě budou nějak psychicky ovlivňovat a já přesně potom nebudu schopna mm -hmm. se uvolnit. A i z toho, co vy jste tady popisovali, tak ty různé příběhy zní přesně tak, byla jsem uvolněná. Věděla jsem, mm -hmm. že tuhle chvíli chci, já vím, že to je zase uh, kontroverzní věc domácí porody versus mm -hmm. porody v nemocnici, ale třeba ta markéta říkala, že nebyla rozhodnutá, jestli bude rodit doma nebo v porodnici, mm -hmm. ale v tu chvíli stoprocentně cítila, že chce být doma mm -hmm. a vlastně zažila ten nejkrásnější porod. Mm -hmm. Potom mám ale druhou kamarádku, která měla strach rodit doma, jela do té porodnice, ale bohužel tam nedorazila její porodní asistentka, mm -hmm. která zrovna v tu chvíli nemohla a ten porod, ne, ten porod dopadl císařským řezem. Mm -hmm. A vlastně, když sleduju uh, to, jak to probíhalo, tak ona už v tu chvíli, kdy věděla, že nedorazí ta porodní mm -hmm. asistentka, tak tam už se podle mě, teď jak vy jste i zmiňovali, mm -hmm. tak tam se prostě zatla a nemohla se uvolnit. A uh, když, potom, vlastně, když se člověk na to podívá, tak si řekne, no ale kdyby zůstala doma, tak mm -hmm. by to dopadlo tragicky. Ale potom je to zase jako, kdyby zůstala doma, tak by byla třeba úplně jinak nastavená. Takže pro mě je tohle hodně fascinující. Zároveň já sama z toho mám vlastně respekt a strach, protože když se na to podíváme třeba historicky, tak já tak ráda důvěřuji přírodě i tomu svému tělu, že je správně nastavené, ale historicky spousta maminek i miminek nepřežila. Tak jak se na tohle díváte, jak to ta příroda vlastně zařídila a můžeme v tomhle té přírodě vůbec důvěřovat? No, ona je otázka, na jakou historii se díváme, protože přeci jenom lidstvo je tady miliardy let. A jestli my se díváme na poslední století nebo dvě, kdy třeba ta umrtnost byla veliká, tak se musíme podívat taky na to, v jakých těch podmínkách ty lidé žili. Jaká byla vůbec celková úroveň výživy žen, jak probíhala hygiena, jaký byly hygienické standardy, jaká byla četnost těhotenství, v jakém věku a kolik se vůbec třeba dožívali lidi obecně. Protože to samozřejmě ta úmrtnost se netýkala jenom žen a dětí, ale celá populace měla tu Délku života poněkud někde jinde. Já, když se chci dívat na historii, jestli to ta příroda vymyslela dobře, tak se spíš dívám na historii přírodních národů, který doopravdy rodí velice intuitivně a je to pro ně je to pro ně rodová událost. Tam doopravdy ty děti často jsou buď přímo přítomny, anebo nepřímo přítomny tím, že se s, ním, s těma dívkama i chlapcema o tom hovoří. Vlastně Vytváří se to jako velká oslava. I menstruace například je velká oslava pro tu dívku, která potom vlastně k tomu svému tělu a k tomu daru, který má, má úplně jiný vztah než žena dnešní doby, když to zjednoduším, která je nešťastná, že to dostala, že teď jí to bude bolet, teď si musí vzít nějaký prášky, bude z toho mít nějaký potíže. Takže doopravdy to opravdu je jakoby velice rodově propletené a, a Přírodní, přírodní, národy, který to oslavují, protože samozřejmě i přírodní národy jsou různý. Jsou to kmeny, které jsou bojovní, jsou to kmeny, které jsou přátelští, takže zase mají každý svoje tradice, ale když se podíváme na ty porody, tak jsou mnohem kratší než jsou ve rozvinutých nebo vyspělých státech uh, jsou za přítomnosti podporujících uh, vždycky žen, žen. Uh, z toho rodu. A uh, je to velká oslava a my třeba nechceme úplně tvrdit, že přestože říkám, že porod nemusí bolet a může to být velice jemná a příjemná záležitost, uh, že to je nějaký, uh, nějaká procházka ze novou zahrádkou. Uh, je to uh, velký transformační okamžik uh, v životě ženy a tyhle okamžiky prostě uh, bývají uh, Velký, bývají cítit, proto jsou transformační a proto jich je pár v životě, ale zároveň je to taková ta krásná transformace, jako když přijde prostě velká letní bouřka. Jo, je to prostě ano, děje se něco velkého, je to silné, ale zároveň my na to máme krásný zážitek, vlastně je to nějak nás to neohražuje. To si myslím, že je velice důležité, aby si ta žena uvědomila, že je to doopravdy nastavené tak, že je to přirozené pro ní i pro to miminko a že my jsme tam jako ženy, stejně tak jako i potom, když máme už ty děti, my jsme tam doopravdy takový prostředníci a průvodci. Ono to jako není jako... Že my musíme něco udělat, nebo doktor musí něco udělat, ale ono se to děje doopravdy úplně samo. Stejně tak, jako se dítě pak samo naučí sedět, chodit, mluvit, hmm. tak my jsme i u toho porodu vlastně takový kanál, který je tady pro to miminko připraven, ale ono to má všechno v sobě geneticky nakódováno, co má dělat. Hmm. Naprosto perfektně to ví. Tam bych ještě jenom doplnila, že každá ta žena by si před tím rozhodnutím, jak by chtěla nebo kde by chtěla rodit, to byla vlastně ta úplně první otázka, co dělat, když jsem teda těhotná, krom toho, jak Peťa řekla, radovat se. Tak potom si během toho těhotenství snažit navnímat ty její potřeby, co potřebuje k tomu porodu. A to získává přes ty informace, mimo jiné. Ale i to, že si dá ten čas, že sama se sebou a miminkem, třeba jenom pět minut, jednou, dvakrát týdně, pak častěji. A tam je důležité vědět, že žena porodí, pokud jsou jenom dvě základní potřeby její naplněny. A porodí tedy porodí i bez nich, když nejsou naplněny, ale ten zážitek nemusí být úplně příjemný. Ale co je základní, je, aby se žena cítila bezpečně, to je první. A druhý, druhá ta potřeba, a to je stejný, jako mají i savci, o kterých ty jsi mluvila, a to je nebýt pozorována. A u té první cítit se bezpečně, tak tato jako na to apeluji, aby si ty ženy opravdu navnímaly, kde je pro ně to bezpečí. Protože každá máme bezpečí úplně někde jinde. Znám ženy, které chodí na mojí jogu, uh, které řeknou: No, já se cítím bezpečně v porodnici za každou cenu, protože mě uklidňuje pípání těch přístrojů. Já vím, že je vše v pořádku. A tak tato žena určitě by se necítila dobře doma tam by měla stres, napětí a pořád by jenom očekávala ten moment, kdy konečně odjedou pryč. A zase jsou ženy, které mají ten syndrom bílého pláště, nebo to, co si říkala ty, na úplně velkou důvěru v lékařské prostředí, tudíž tam to bezpečí hledají někde jinde a zvolí třeba porod doma. Nebo teď je hodně taková taková možnost, takzvaný ambulantní porod. Že ty ženy třeba cítí se bezpečně doma na takovou tu svoje, na to svoje intimní prostředí, na ten vznik té rodiny, protože přece jenom, když vznikne nová rodina, tak úplně se necítí dobře, že jsou v porodnici, kde nikoho nezná, jsou tam různý lidi, kteří jim do toho můžou zasahovat, tak zvolí jenom tu variantu, že ale na ten porod to necítí doma, tak jedou porodit do porodnice a pak se vrátí a pokračují v péči o miminko doma. A ta druhá potřeba, tedy nebýt pozorován, tak to právě máme ošetřený tím naším hypnoporodem. Že ten hypnoporod je skvělý, on totiž vychází z té jogy. A je udělaný také na takový jako moderní ženy, jako jsme my. Se dovolím říct teda i tobě, ale možná seš jinde. Ale tak já se tak cítím, že žiju v takovém spěchu, pořád někam něco valím a jo, umím zameditovat si, umím si chvíli sama se sebou být, ale u toho porodu je dobrý to mít, nebo mě vyhovovalo právě u toho hypnoporu, že jsem tam měla právě ty kotvy, které mě pomohly se vždycky do toho porodního procesu vrátit. A ten pocit, že někdo na vás kouká, opravdu může tu ženu vyrušit z toho porodního procesu natolik, že ten porodní proces se zastavuje. A my přes ten hypnoporod ho znova můžeme nastartovat a nebo přes ten hypnoporod ho můžeme udržovat. A jak to je právě třeba ty maličkosti? Ono to zní ten hypnoporod strašně jako záhadně, ale jsou to úplně mm, triviální, jednoduché věci, které je jenom potřeba si připomenout. Například to může být příjemné slovo od partnera: Miluji, ti, vedeš, miluji tě, vedeš si výborně, vše je v pořádku. To tu ženu nakopne úplně perfektně, pokud mají dobrý vztah. Pokud vztah nemají tak dobrý, tak jí to může způsobit opačný pocit. Takže zase si má i nadcítit, že ne, jestli tam toho může mít nebo ne, povídat si s ním o tom, to téma otevřít celkově. A na, na druhou, další třeba takovou technikou může být pohlazení nebo spuštění těch porodních relaxací. My taky učíme páry práci s rebozem takže uvolňovací techniky, rebozo je takový šátek, který pomáhá nějaké to napětí v tom těle rozvolnit, tak třeba bude i čas a ukážeme si. Ale hlavní, co jsem jako tak chtěla předat, je, že ty ženy vždycky by měly vnímat, co je pro ně příjemné a co ne. A mít to už předem připravené, protože u toho porodu se ty emoce, co je mi příjemné a co není příjemné, rychle mění, ale už nejsou spojené s tím, co jsme se jako dohromady jako tým s manželem nebo s porodní asistentkou, kterou jsme si vybrali, nebo dulou, kterou jsme si vybrali, na které jsme se shodli. Takže tak to je asi tak všechno. Mně teď, když jsi mluvila o tom hypnoporodu nebo vlastně ten samotný porod, to, kdy mm -hmm. to miminko mm -hmm. prochází těmi porodními cestami, tak to je asi minimum času oproti tomu, co ta žena prožívá před tím, kdy potřebuje mm -hmm. být nesledována a být sama, sama se sebou. A mě v tu chvíli napadlo to, že vy, když máte i ty vaše kurzy, i vlastně online, tak mi s Hankou Valáškovou, která taky dělá hypnoterapii, ale ne zaměřenou tedy na hypnoporod, tak dělá nahrávky. Mm -hmm. A mně třeba mě osobně velmi ta nahrávka pomohla loni, když jsme zrovna když začínal Koronavirus, tak jsme letěli do Austrálie a já pod tlakem médií jsem měla opravdu extrémní strach z toho, mm -hmm. že to chytnu, protože jsem viděla, to bylo ještě v lednu, mm -hmm. kdy jsem viděla videa lidí padat na ulici a letěla jsem v přeplněném letadle, kde většina z nich mm -hmm. uh, byla uh, zřejmě mm -hmm. z nějaké azijské země, takže jsem se bála a vlastně jsem díky té nahrávce, kterou mi mm -hmm. Hanča nahrála, přesně mm -hmm. tady na ten mm -hmm. případ, mm -hmm. tak jsem se dokázala v sobě jako uklidnit a udělat si kolem mm -hmm. sebe takovou bublinu v tom přeplněném erbase tak mě napadlo, jestli třeba doporučujete, anebo jestli taky děláte nějaké nahrávky, které by ta žena třeba v tom nemocničním prostředí, kde si myslím, že je to uhum. velmi těžké si tak nějak naladit na sebe a být tam prostě sama ze se sebou, takže by si třeba tu nahrávku pustila a uhum. tak nějak se jakoby odhlušila od toho okolí. No to já se omlouvám, že to nebylo jasné. To právě, když mluvím o těch <laughs> afirmacích a vůbec těch relaxacích, tak oni jsou formou audionahrávky, kdy se vlastně předpokládá, že ta žena v těhotenství je poslouchá a všechny vedou právě k tomu, aby se dokázala v té bublině udržet co nejdéle. Přesně tak, jak jsi to teď popisovala, tak ona dokáže odslonit ten pocit toho, že se někdo na ní dívá, anebo nějaký nekomfort, který může být i její osobní myšlenka. Dost často ty myšlenky bývají kritické, my se dost často kritizujeme, tak tady bych, tomu se ještě vrátím, ale doplním to teda, že jsou to tedy audionahrávky a ta nejčastější je, jsou takzvané afirmace k sílení těhotenství a k porodu. Kterou, když ta žena poslouchá celé těhotenství, tak potom při tom porodu, takhle jsem to měla i já, mi to manžel pustil v tu správnou chvíli. A přesně, kdy už jsem měla takovou, uh, uh, takový ten pocit, že už to takhle dál nejde, mně už to připadalo dlouhé a nepříjemné, tak v tu chvíli uh, pustil ty audionahrávky a jenom první... Jenom ten zvuk té hudby a ta slova, který jsem byla zvyklá poslouchat celou, celé to těhotenství, mě sklidnil a přesně uvolnili ty ramena. Tam my máme výhodu, že ty audionahrávky si můžete i nakombinovat podle hudby, kterou, která je vám příjemná, protože je nabízíme ty relaxace, buď to jenom mluvené slovo, anebo možnost mluvené slovo a naše nějaká hudba, kterou my jsme si připravili. A ještě jsem jenom chtěla říct k tomu, že um, to je spojené s tou bolestí. Mě tak napadlo, že um, a i tou kritičností, kterou máme k sobě, tak je dobré, aby ženy, kdyby ty nikdy nepřišly na náš kurz a nic neslyšely, tak jenom tenhle podcast, aby jim to pomohlo. Tak vědět, že když přijde nějaká vlna, oni chodí ty vlny při porodu jedna za sebou, jak slyšíte, tak my neříkáme kontrakce, ale vlny, protože si dáváme pozor, aby to bylo oblém měkké a žádné stažení. Tak když přichází ty vlny a stane se, že prostě projdete vlna a ona ji vůbec neprodýchá nějak tak, jak by si přála a třeba je trochu i v nějakém napětí, tak to neznamená, že si vede špatně a že je konec. Oni ty vlny prostě budou chodit do té doby, dokud to nepochopíte, že s tou vlnou máte jít. A přijímatý. A čím je intenzivnější ta vlna, vlastně jako až se vám do toho ani možná nechce, tím víc s ní jít a říkat jí ano. Ano. Uvolnit ramena, čelisti. Ano. A nebo ji vítat jako tu nejlepší kamarádku. Mm -hmm. Prostě s ní uh, plynout. Péťa tady v tom předchozím, u té předchozí otázky zmínila to, že dříve v těch různých kulturách byla žena rodící obklopená ženami. Mm -hmm. Teď když se podíváme na to, koho potkáme v porodnici, tak jsou tam často muži. Jakou roli hrají muži u porodu a kdy se muži u porodu začali vůbec objevovat? No, s těmi muži u porodu je to doopravdy jako zajímavá, zajímavý fenomén dnešní doby, který ještě jako asi úplně nevíme, co způsobuje, protože je na to potřeba nějaký čas, aby, aby se to projevilo a mohli, mohli bychom to zase nějak vyhodnotit. Nicméně vliv to určitě má, že začaly být hlavně lékaři, začaly být muži a začaly ty porody vést, protože to je ta mužská polarita. Stanovím si problém a ten řeším a mým cílem je ho vyřešit. A ono se tak úplně k porodu nedá přistupovat, protože porod je ta ženská polarita, kdy jsme si už to tady padlo, porod není nemoc nebo není to něco, co by bylo třeba nějakým způsobem aktivně řešit. Ono se to děje samo mnoho žen má tu zkušenost, že pokud je u jejich porodu přítomná žena, ať už je to dula nebo porodní asistentka nebo lékařka, namísto té <laughs> mužské polarity, ty toho, toho lékaře, tak, že oni, jim to jde lépe. Oni tam vlastně cítí tu sounáležitost, cítí to spojení, cítí i o úplně jinak tu intimitu, protože, co si budeme povídat, prostě odhalit se v nějaké citlivé chvíli před cizím mužem, vždycky to v naší hlavě hraje prostě nějakou roli takže určitě je fajn, když ty ženy si mohou vybírat a obklopují se ženami, které pokud možno ještě znají předem, což je třeba ta kontinuální péče, která probíhá různě v zahraničí, že vy máte svoji porodní asistentku, se kterou se v průběhu těhotenství už pravidelně stýkáte, potom je u toho porodu, tak tam samozřejmě jakoby ta důvěra a to napojení funguje úplně jinak než s muži. Začíná se to naštěstí pro i u nás, kdy například na Bulovce už je centrum, kde vedou porody porodní asistentky pouze a lékař přichází jenom v případě potřeby konzultace nebo nějaké řešení nějaké okolnosti, která to vyžaduje. výsledky, výsledky jsou dobré, takže věříme, že k tomu směřujeme celkově. Snad ano. Ale tady vlastně ještě jenom jsem chtěla říct, že nejenom, že to musí být porodní asistentky z Bulovky, kterou tady Petě zmínila, ale ono to funguje teď tady v České republice, i když to není kontinuální péče, vedená nějakým nařízením, ale funguje to i teď. Vy si můžete domluvit službu porodní asistentky, která vás má v péči, a je to porodní asistentka, která chodí k vám domů nebo vy k ní. A jsou dva typy těch porodních asistentek. Jsou to ty, které mají smlouvu ještě i v porodnicích, tudíž vás potom může i do té vámi zvolené porodnice i dovést a ten porod vést. A nebo vás má jenom v péči před tím a když začne porod, tak je vám k dispozici na telefonu domluvíte se co od ní jak vám ona může být v tu chvíli nápomocná a pokud nebylo teda covid období tak ta žena mohla přijít jako um, um, Třetí osoba, ano, jako doprovod u porodu. Teď to teda není bohužel možné, ale stále jí máte k dispozici třeba přes telefon nebo videokonferenci. Tam akorát bych byla opatrná. Ta videokonference, nebo vůbec být pořád na mobilu, je dobré jenom v určité části toho porodu, pak ke konci toho porodu je dobré už být jenom pohroužena sama do sebe a ty myšlenky spíš nemít, protože potřebujeme neokortex vypnout. Mm – -hmm. Když jsme se tady dostali k porodním asistentkám, jaký je rozdíl mezi porodní asistentkou a dulou? A je potřeba mít nebo doporučovali byste, aby žena měla oboje? Tak ten zásadní rozdíl je, že porodní asistentka je zdravotník, může vést fyziologické těhotenství, fyziologický porod a starat se o fyziologického novorozence, zatímco Dula zná vlastně problematiku porodu také velmi dobře, ale nemá zdravotní vzdělání. Ona je tam pro tu emoční, pro tu psychickou stránku té ženy aby jí pomáhala se spojit s tou intuicí, podpořila jí, aby se ta, cítila, ta žena cítila při tom porodu co nejlépe A... Jak říkala Kačka, teď je to trošku tohle období složitější, že porodní asistentky soukromé a duly často nemohou doprovázet ženu do porodnice, pokud už ji doprovází její partner, aby tam těch osob nebylo příliš, ale ještě do nedávna to bylo doopravdy běžné. Většinou teď je to nejlepší nebo možné udělat tak, že ta dula nebo porodní asistentka přijede k ženě domů, a tráví tam, protože ten porod může být dlouhá záležitost, takže tam s ní a, tu pohodu vytvoří doma a potom třeba a, se jede do porodnice doopravdy až na závěrečnou hodinku nebo dvě. Je to jako koho si zvolit, jestli porodní asistentku nebo Dulu nebo obě dvě. Je zase hodně na nátuře té ženy, protože pokud tam chce mít ten a, zdravotní. A, pohled, chce mít tu kontrolu zdravotní, jestli je všechno v pořádku, tak by měla volit porodní asistentku. Pokud chce doopravdy jenom podpořit psychicky, že mám u sebe tu ženu, která ví, jak to chodí, pohladí mě, oni ty doli doopravdy jako tu ženu a, aby aby se v ní uvolňovaly ty endorfíny a ten oxytocin, který je k tomu porodu potřeba, tak oni často hladí, jo? ty doteky prostě jemné jsou velice uvolňující a příjemné. A, takže pokud chce opečovávat tady tím způsobem, tak si zvolí dulu a pokud potřebuje ta žena obě, obě dvě tyhle polohy, chce mít i zdravotní kontrolu i chce mít tady to opečování, tak si pak volí obě dvě. Je to zase všechno hrozně hmm. individuální. A je to taky, ne každá žena třeba ty doteky má ráda, tak třeba ty důly právě jsou skvělí, nebo i ty porodní asistentky v tom, že poznají vás, takže ví, co chcete nebo nechcete, takže naopak třeba ví, že je... Potřeba jenom, aby v tichosti seděla v koutku a byla vám tam k dispozici třeba na podání něco k pití nebo um, zahrátí zad. A ještě je taky dobré vědět, že některé porodní asistentky, za všechno strašně individuální musíte ty lidi poznat a my samozřejmě doporučujeme, mají i ty kvality té duly. A naopak, duly mají i kvality porodní asistentky jediný, co tady už teď zaznělo. Takže to všechno o tom si s každým sejít. A je to jako i při partnerství, musí vám ten člověk sedět. Musí tam projet taková ta chemie, že jo, tady by to šlo. A pokud tam cítíte, a to je hodně důležité v těhotenství, hodně pěstovat ten svůj instinkt. Um, tady mi to nehraje, tak ono to tady mi to nehraje. Potom u toho porodu se projeví měla jsem pravdu. Tak dejte na to. A ty porodní asistentky, důly jsou zvyklé na to, že ty ženy um, různě kolují, a buď to si to sedne nebo ne, takže tam není žádný jako pocit toho, že bych někomu ublížila tím, že řeknu, že ne. A to vlastně my na těch našich kurzech hodně předáváme, že se žena právě má naučit říkat ne, pokud jí to není příjemné. Když jsem se ptala u předchozí otázky na téma muži u porodu, tak jsme zmínili jenom lékaře, mm -hmm. ale ještě by mě zajímalo, jakou roli a nejenom u porodu, ale i v tom procesu těhotenství hraje partner. Mm -hmm. Zase vychází to hodně z toho, že prostě žijeme v dnešní společnosti trošku jinak, než se žilo dřív. Nežijeme prostě v té vesnici, kde kolem sebe máme tu svoji maminku a všechny možný příbuzný. Žijeme hodně často izolovaně. To to znamená, vytvořili jsme si jakoby takovou novou nukleární rodinu, kdy jsme se s tím partnerem blízko, takže prostě sdílíme i ty věci, které se třeba dřív takhle nablízko nezdíleli, protože jsem tam na to měla ty, ty jiné příbuzné ženského pohlaví. Nicméně v praxi se ukazuje, že je potřeba se tomu trendu přizpůsobovat, protože situace, kdy ta žena zůstává úplně sama na všechno, na rodinu, na těhotenství a na porod, pro ní prostě není příznivá. Může to vést právě jako k k baby blues a k depresím a k psychické nepohodě. Takže ti partneři, když se do toho zapojí a oba dva to tak cítí, tak máme ty zkušenosti jakoby velice pozitivní, že to ty partnery zbližuje, prohlubuje to, to jejich vzájemné napojení i vlastně ten zážitek může být doopravdy pro oba dva i pro toho partnera velice příjemný a laskavý. Oni často se muži u porodu zase mají načtený takový ten obrázek z médií, nějakého filmu, kde ten muž je tam vlastně k ničemu. Jo, sedí tam někde v koutě a sleduje, jak žena trpí. U toho kouká do mobilu, aby se moc nenudil a pak ještě vidí něco, co vůbec vidět nechtěl, protože žena leží na lehátku a je to velice jako neintimní scéna. Ty kulisy jsou velice neintimní, že to má negativní vliv prostě na jejich vzájemný vstup. A že k tomu chlapi nepatří, jako ti partneři. Jenomže to jsou zase, to je nějaký obrázek filmový. Takhle přirozený porod vůbec nemusí probíhat a vypadat. Ten muž tam pro tu ženu doopravdy může být, tak trošku ta dula... Trošku pokud ten, chce, pokud chce, pokud to tak mezi sebou mají. Doopravdy ten podporující, ten, který jako pohladí, který pochválí, který tam ale v sobě, protože my k těm chlapům máme takový, to jako, že ty jsi ten náš ochránce, jo, většinou, takže ne, tak křehká a ten muž je ten, co ochraňuje, takže ona se po tou jeho ochranou právě může krásně uvolnit. Jo? Ví, že tam je doopravdy někdo ten, který to drží, který je ten silný, že ona si může prostě uvolnit a může jim to takhle doopravdy krásně spolu fungovat. A potom, i když dojde k tomu samotnému narození toho miminka, tak to může být takoby velice intimní. Ten muž nevidí nic, co by ho nějakým způsobem vyděsilo, protože Žena, která rodí přirozeně, hmm. většinou rodí na kolenou, jo? to my jsme hmm. lidské pokolení, protože děti se rodily vždycky na kolenou, žena třeba klečí nebo dřepí je nějakým způsobem při zemi a pod ženu se narodí miminko, která si potom ona bere k sobě a všichni se společně vítají a muži mají opravdy velký dár, dostávají v dnešní době, že u toho mohou být, protože to je prostě okamžik, který jak ta žena, tak ten muž, i to miminko samozřejmě, ale si nesou jako celý život. To jsou tak silné vzpomínky, ty první pohledy vlastně do těch očí vzájemný, to seznamování. A s tím souvisí i bonding, že to vytváří jako velkou sílu. Když ten porod proběhne takovýmhle přirozeným hezkým způsobem, tak to vytváří v té rodině velikánskou sílu. Jsou tím posílení všichni. Jak ta žena, tak ten muž, tak to miminko a to se potom hodně odráží do toho, jak ta rodina bude fungovat. Jak jim to vlastně spolu potom půjde v tom šesti nedělí. Oni vědí, že to zvládnou, protože vyrostli, jo, mají velkou sílu. No a někteří muži úplně třeba na to nejsou, na to, co teď třeba Peťa popisovala. Já jsem si zrovna představovala, no. jak jsi říkala, že tě má muž uklidňovat, tak jsem si říkala, jak by mi manžel řekl, prosím tě uklidni se. Ano, no. A nebo ženy na to nejsou. Takže vlastně těch rolí je mnoho. A vždycky se snažíme je předložit, jaký jsou možnosti. A pak je důležitý na ty dynamice toho vztahu, co si oni osvojí, co jim funguje. Takže ten muž, co teda ale jako trošku, jestli si můžeme dovolit doporučit a doporučujeme, aby byl alespoň ten vítač. To znamená, že přichází v tu správnou chvíli ten krásný moment, který teď Petě popsala, ale on může být třeba logistik. Zařídí odvoz, zavolá, komunikuje s porodní asistentkou s Dulou, může to být i ten, který doma připravuje, vaří čaj a jenom když někdo zavolá potřebem teplý obklad, přinese teplý obklad třeba na hráz. A nemusí to být ta Dula, která zrovna přikládá ten obklad na tu hráz. Může to být i to, že ten muž je dostatečně soudný v tom, že jestli se cítí dobře nebo nedobře u toho porodu. A to následuje. Co tím myslím, je, že když muž je v napětí a v stresu a přichází k rodící ženě, tak kdokoliv, ať tam vstoupí nejenom muž, s takovýmhle s takovým rozpoložením, tak to přenáší na tu ženu. Takže je soudný v tu chvíli odejít. Raději tam nebýt, to je mnohem lepší, než tam být. A taky velká rada pro muže je, aby si nic nebrali osobně, protože veškeré ty procesy u té ženy, který tam prochází, tak některé ženy dokážou být i velmi nepříjemné v tu chvíli. A většinou to vychází z toho, že si neumí poradit sami se sebou v tu chvíli s, tou, tou, s tím procesem. A ten muž prostě když v tu chvíli řekne jenom, vedeš si výborně nebo dýchej pro miminko. Takovouhle větu, kdyby se naučil jenom. Řekla, takže ta žena udělá všechno pro to, aby dýchala pro miminko. Stejně tak se tato věta třeba používá v porodnicích. Pokud chtějí ženu nějakým způsobem zastrašit, tak se používá to miminko, co by se všechno miminku mohlo stát. Takže my se pojďme na to podívat, že je vlastně i to, že navádím tu ženu k miminku, jí pozitivně naladí. Takže důležité je, aby si ten muž s tou ženou dohromady nějak sedli ty role a ten muž, aby si vybral ta, co mu sedí. Třeba to může být, že zapne jenom audio nahrávku, připraví vám jí do mobilu. To, to jako je výborná podpora. Mm -hmm. Já bych možná ještě krátce doplnila, že ono to jako vypadá, že to je novinka, partneři u porodu, ale máme tady třeba maorskou tradici porodu, kterou se jen přináší tekaha, který říká, že oni jako muži v jejich kultuře doopravdy chtějí být součástí celého toho těhotenství a toho porodu, ale dělají to třeba jakoby jinak než my, jsme tady zvyky nebo si představujeme, oni o tu ženu třeba v tom těhotenství si hodně pečují, aby jí vlastně bylo dobře a pomocí toho třeba masáží nohou, pomocí toho se vlastně spojují přes ní s tím svým potomkem a stejně tak třeba jak ti maoře, tak i jiný přírodní národy, když ta žena rodí, tak oni jako ji drží, třeba nejsou přímo u toho porodu ti muži, ale drží tu bělou pozornost, hmm. někde spovzdálí u nějakého ohně, jo, zpívají, tančí, bubnují, myslí na ní, jo, jakože to uh, není tak, že by, když tam ten muž není, uh, že by tam nemohlo být nějaké jako napojení a posílení vzájemný. K tomu je ten, pardon, ten kontrast toho, někteří muži právě fakt jsou na tom uh, svém mobilu a je to vlastně jako velká neúcta i vůči určitý ženě, ona to vnímá, že tam prostě ne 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 nechce být, tak ať raději odejde na chodbu nebo prostě z té místnosti. Mm -hmm. uh, vy jste tady hodně zmínili roli muže u porodu mm -hmm. a jaká je tedy jeho role při tom těhotenství? Je to tedy to pečování mm -hmm. o tu ženu? Pohodit. Ne, můžeš to povídat. Je to jedna z těch rolí, kde opravdu, my jako ženy, máme neskutečný dár, že se to odhrává v nás, v našem těle a to napojení tak může být výrazně silnější než ti muži, kteří prostě to pod tím srdcem nenosí to miminko, takže tam pro ně může být kolikrát jako těžké najít vlastně to spojení, jako uvědomit si, že vlastně vůbec čekají miminko, dokud se narodí, tak tam ta vazba nevzniká niká tak silná. Uh, takže doopravdy, uh, když se zapojí uh, do toho těhotenství uh, přes tyhle úkoly, zase, které jsou z té mužské polarity, že zařídím, uh, opečuju, uh, namasíruju, uh, zajdu nakoupit to jídlo, který prostě, na který máš zrovna chuť a který máš ráda, tak to tam vytváří tu důvěru a to spojení. Důležitý jsou doprovody partnerů se ženou, když jde třeba na nějaké vyšetření nebo když je potřeba v těhotenství udělat nějaké rozhodnutí, aby tam byly spolu oba dva. Je to důležitý pro ně, jako pro rodinu, ale je to velice důležitý i pro ten vztah s tím lékařem nebo lékařkou, kdy žena doopravdy občas potřebuje mít vedle sebe tu podporu, aby se rozhodly společně, protože neříkáme, že se to musí stát, ale probíhá často v těch ordinacích i jako manipulace, zastrašování a když je tam žena na to sama v tomhle citlivém období, kde je doopravdy těhotná, hormony prostě skáčou, je citlivá, tak je fajn, když jsou v tom ty Dva spolu a podpoří se vzájemně. No a pokud já teda tak nějak z té praxe víme, že většinou ten zlom přijde, když přijdou ty, ten pár na náš kurz nebo na kurz, ono většinou ty chlapy na začátku tam přichází naprosto nešťastný je vidět, že tam nešli úplně dobrovolně. Sedají se tam tak jako a říkají si, aha, no já se tady 15, tak asi nejsem úplně divný, tak to je taky dobrý, že zjistí, že jich tam je víc na stejný lodi. A většinou, když se jich zeptáme, jaký mají očekávání, tak řeknou žádný. Protože vlastně o tom vůbec nic neví. A že většinou ten dialog v tom partnerství vznikne právě tím, že společně začnou to téma řešit. A to pomáhá, buď to teda nějaký ten teďkom online kurz, anebo uh, si jít na ten kurz. A uh, děláme i teď živé vysílání. Takže ty uh, muži tam jsou ty dva dny, poslouchají to téma. My se to samozřejmě snažíme dělat zábavnou formou. A není to jenom jako ženské ladění, máme tam i spoustu, uh, i, protože Peťa. Petě... Matematika, logik, matematiky. A, matika, a tak hmm. jako používáme, máme i ukázky, tady vidíte spoustu um, pomůcek které používáme, dost se i hýbeme, není to jenom jako sezení a poslouchání pasivní, je tam i nějaký dialog. A ty muži na konci uh, toho druhého dne a už jako na konci prvního dne nám děkují za to, že vlastně konečně si uvědomili, že ta žena je těhotná, třeba. Uh, pak nám děkují za to, že, za ty všechny informace, protože najednou už nemají ten strach, protože to mají stejně jako my my se většinou bojíme toho neznámého. A tím, jak dostaneme informace, tak jsme si sebejistější. A ona jednou ví, jo, za prvý si taky zjistí, jaká je, bude ta jeho role a že jakákoliv role, kterou on si vybere, je ta správná, že nemusí se do ničeho vůbec šroubovat. A to je taky v pořádku. A um, pak až nás překvapí, že nás tam objímají a děkují. <laughs> a hrozně se těší na miminko. A my jsme za to strašně rádi. My jsme vlastně nad tím tuhle přemýšleli, že ten, ten náš kurz, který jsme si primárně mysleli, že je pro ženy, tak máme takový pocit, že je to spíš pro muže, protože ty ženy už to jako všechno ví. Spoustu si toho načtou, dozví. A na tom našem kurzu, jako jejich tam pár, taky jako jsou ženy, které úplně to slyší poprvé. Ale chodí nám tam i ženy, které řeknou, já jsem si to jenom ujistila. To všechno, co jsem si tak myslela, tak vy jste mi teď dali ten náhled, že teda si to myslím správně. Ale pro ty muže je to úplně nový. A, takže máme kurz spíš pro muže. No. No, ale tam tam, je tam krásný ten moment, kdy ona získá vlastně toho muže na to z jako jejich, jejich stranu s tím miminkem k té podpoře. Mm -hmm. Protože ty če, muži často tíhnou k tomu, já budu věřit tomu doktorovi, protože on tomu rozumí a co nám řekne, tak prostě budu chtít, aby si udělala. A najednou odchází z toho kurzu a říká: Je, že já věřím tobě, prostě uh, to budeme, zvládneme. no, zvládneme to spolu. Já se budu prostě starat. Budu a uh, popovídaj mm -hmm. si o tom fakt jako poprvé nějak jako upřímně, jaký mají třeba obavy a proč kde vznikly a že vlastně není třeba ty obavy mít. Mm -hmm. Takže to je takový krásný, že jsou potom jako na té jedné vlně, protože tam často bývá rozpor i vlastně, mm -hmm. když žena to chce jinak než muž, tak ten porod to taky komplikuje. Mm -hmm. Kačka tady zmiňovala to, že ženy mají většinou dostatečně načteno. Mm -hmm. Moje zase jiná kamarádka mi říkala, že si vůbec nic nenačítala, jo, mm. protože jí to jí to stresovalo. Mm -hmm. Myslíte si, že tenhle přístup, pokud to ženě vyhovuje, je také dobrý vlastně vůbec nevědět, do čeho jdu? Um, teď budu mluvit hodně jako osobně, co si o tom myslím, protože mám i v okolí své kamarádky, které to takhle udělaly, přesně mi řekly, já si jako o tom, já nechci mít žádný představy, já si o to nebudu číst, já na to vůbec nemyslím a uvidíme, jak to dopadne. Mně um, to přijde jako bank trochu, protože um, cítím, že v České republice to tak prostě není a v České republice musíte mít informace a vy nikdy nevíte, kdo do té porodnice za vámi přijede a kdo tam bude, takže jako z toho takového logického pohledu já bych uh, doporučovala radši se na to připravit ale je pravda že a ještě z toho hrozně cítím takovou tu takový ten nespracovaný strach jo jako nechci o tom mluvit protože se mě to jako netýká ale to neznamená, že třeba to takhle měla vaše kamarádka. Někomu to může zafungovat, protože tam má ten klid, protože se bojí toho, že není ten typ, který když si načte třeba ty pro a proti, tak má spíš tendenci sklouznout tomu negativnímu. Tudíž v tom pak zůstává. Tam je pak potřeba, zase jako my předáváme informace, ale i taky metody, jak potom zůstávat v tom klidu a v té sebejistotě. To ten, to ten hypnoporod předává. Takže tady to může fungovat, protože ona se nestresuje a to má super zase Vztah a dopad na miminko a na její rozpoložení. akorát pak záleží, jak ona je sama se sebou spoje, spojená a s tím miminkem, a pak při tom porodu, jestli třeba jí něco může vyrušit a jak s tím pracovat dál. A může se stát, protože každá jsme jiná, že jí to vlastně může všechno takhle akorát vyhovovat. My se jenom snažíme předávat ty informace a máme pocit, že dostane ta žena mnohem víc síly a sebe důvěry, když ví co chce. To si jako teda myslím za nás. Ale jak říkám, může to být v pořádku a vlastně může to být i krásný uh, posilující porod. Ale někdy se pak zjistí u toho třeba druhého porodu, pokud ta žena k němu přistoupí jinak a začne se zase třeba připravovat jinak, tak zjistí, že vlastně um, některé věci, jako jak se o ně nezajímala, že třeba kdyby to bývala věděla, tak by to udělala jinak. Ale v tu chvíli už bych určitě se to neanalizovala a zůstala bych u toho, že ta žena dělá to nejlepší, co dokáže v tu danou chvíli. Když se tedy vrátíme k domácím porodům, protože to bylo téma, které naše sledující zajímalo nejvíc, tak pro koho podle vás hodný je a pro koho ne? Vy už jste to tady trošku zmínili, že pro toho, kdo se cítí doma bezpečně. Ale myslíte, že to skutečně stačí, že stačí to se cítit doma bezpečně na to, aby to skutečně bezpečné bylo? No tak uh, mám já nebo ty? Tak začni já pak Tak uh, to bezpečí uh, není jenom o tom pocitu, že tady mi je doma dobře. To bezpečí si žena musí uh, taky dát do kontextu toho porodu. Takže je potřeba, aby byla opravdu připravená a měla ten správný tým kolem sebe. Ono totiž porod doma můžete mít nebo se dá prožít, že ta žena rodí úplně sama, tomu se říká úplně svobodný porod a to si myslím, že v České republice se děje spíše málo. Nebo se to stane, že ta žena nestačí dojet do porodnice a vlastně jako z překvapení porodí doma. Pak je varianta, že ta žena si vytvoří ten porodní tým. A ten porodní tým je buď to ta porodní asistentka nebo dula, dost často chodí se, nebo by se mělo, nebo ty ženy můžou zvolit takzvaný tandem, kde ty ženy se jako tak doplňují. A takže nejde jenom o ten pocit, že se cítím bezpečně, ale že mám i všechno připraveno. Takže k tomu je i potřeba mít i připravené všechny jako vybavení pro samotný porod, co všechno k tomu je zapotřebí. My to třeba máme i na tom našem onlineu. tak si to tam můžou ty ženy potom vypsat, co všechno potřebují mít. Stejně tak, když si zapalíte tašku do porodnice, tak stejně tak máte i zabalenou tašku pro doma, a tady je ještě důležitý u těch porodů doma vědět, že v České republice úplně není, není povoleno rodit doma právě s nějakým svým porodním týmem. Takže porodní asistentku v podstatě podle zákona u sebe při porodu mít nemůžete. Ale ženy to dělají tak, aby mohly mít tu podporu a nachází si ty různé cesty. Mm -hmm. Já jsem zrovna chtěla říct, že se zrovna v tuhle chvíli pohybujeme trošku na hraně zákona, protože ten systém opravdu tomu úplně nejde naproti, aby ten porod pro ženu, která se rozhodne rodit doma, byl vlastně co nejvíce bezpečný. Ano. Protože v tuhle chvíli, když žena je přesvědčená o tom, že chce rodit doma, tak jí ten. Vlastně systém to stěžuje v tom, že legálně u ní nemůže být porodní asistentka, což zvyšuje nebezpečí ano. toho, že se něco stane. Takže to vlastně ve výsledku vůbec nedává smysl. Je to tak, přesně je to tak. A... Vystavujete ji většímu riziku. A vlastně tady ten porod celý, co se tady snažíme předat, to ladění, o kterém tady mluvíme, je, že my potřebujeme pracovat s napětím, které rozplyneme. Stres a napětí způsobuje v těle to, že ten porod se zastavuje a ta žena prostě neporodí. Proto někdy i ženy potřebují rodit týden, protože dokud ona jako se nenajde ten klid a to, ne, to si nepředstavujte, že ona má jednu vlnu za druhou. Prostě ty vlny přichází a odchází. A je to hodně o tom uvolnění a klidu. A hezky jste to tady, jako hezky to tady teďkom vlastně zdůraznila, že tady se dostáváme do takového nepříjemného jako pocitu, že vlastně je, má pocit, že dělá něco špatně. A když se tedy podíváme na to, jaké nebezpečí by mohlo hrozit, nebo jestli i vy máte nějakou zkušenost z toho, že maminka rodila doma, měla kolem sebe ten tým, ale dopadlo to špatně. Mm. Jak často se třeba tohle stává? No, stává se to uh, velmi zřídka oproti tomu, jak často se to stává v porodnici, že porod, porod nedopadne. Uh, Dobře i přesto, že tam je všechen ten personál a všechny ty přístroje, kteří tak jako, které tak jako na oko nám vytváří ten pocit té jistoty, že žena, která rodí doma hazarduje, protože tam v uvozovkách nic není, zatímco žena, která jede do porodnice, tak má tu jistotu, tak to je samozřejmě jako domněle vytvořená jistota. Žádná takováhle jistota neexistuje. Děje se to samozřejmě i v porodnicích, že to nedopadne dobře, protože v to určitých procentech se to prostě vždycky stane. Ty procenta jsou velice nízká. Nicméně to, co se děje v porodnicích, o tom se nikde v médiích nemluví. Zatímco když se to stane doma, tak je z toho prostě udělaná velká kauza, což je asi jako to neštěstí, který potom vytváří ten pocit v té společnosti, že domácí porody jsou nebezpečné. Bojí se potom ženy od domácího porodu třeba zavolat i záchranku, když potřebují pomoc právě z toho strachu, že na něm bude někdo ošklivý, že se z toho bude vytvářet nějaká kauza a to, co, to, je to, co je tady prostě primárně nastaveno špatně, protože je úplně v pořádku, když já se zdravotně cítím dobře, těhotenství probíhá dobře a naplánuju si a rozhodnu se pro domácí porod a pak prostě se vyskytne nějaká potíž nebo nejistota, cokoliv, že já si úplně v klidu zavolám o pomoc, to si myslím, že by mě Mělo být úplně prostě základní. A... Já jsem rodila dvakrát v porodnici. Jednou jsem rodila doma a mám krásný porodní zážitek i z porodnice, i z domova. Myslím si, že to doopravdy nemusí být primárně o tom místu. Stejně tak jako v porodnici může být krásný zážitek. Hmm. Tak doma vás může něco vám vadit, a nepůjde to hladce, takže doopravdy se to nedá tak jako úplně zjednodušit, ale moc bychom si přáli, aby vlastně i porod doma byla jedna prostě z normální variant, tak jak je to v zahraničí, aby ta žena se mohla svobodně rozhodnout, protože každá jsme opravdu jiná, už to tady taky zaznělo a ten porod jde dobře, když já se cítím dobře a to máme každá někde jinde a potřebujeme k tomu jiný kulisy. Takže ty cesty jsou. A, a, Ale třeba převážně k nám na kurz no. chodí ženy, které chtějí rodit v porodnicích, a my je připravujeme na to, aby to bylo pro něco nejpříjemnější a aby si dokázali ten porod krásně prožít. Takže samozřejmě ty domácí porody, tam k nám třeba taky chodí ženy a už to není jako to třeba bývalo, nevím, před třemi, čtyřmi lety, když žena řekla, že bude rodit doma, tak to bylo takové jako až bych řekla, šokující, tak připadá mi, že ta společnost se nám hodně mění a připadá mi, že jsme na dobré cestě, že právě chápeme, že někdo to může mít jinak a snažíme se i pochopit, proč to tak má ta žena. A my vlastně s Peťou máme celkově už jako dlouho takové pnutí, že bychom si moc přáli, aby v České republice vznikla porodnice nebo porodní, my spíš bychom chtěli teda porodnici, která by byla vyloženě porody krásný, že to, co vlastně my můžeme předávat že ženám, tak stoprocentně se pak by i dělo v té porodnici. Teď to, co my předáváme jako nějaký ten, tu představu toho ideálu, tak je ještě potřebujeme dovybavit ty naše klienty, aby věděli, nebo ty rodičky, aby věděli, jak vlastně v té porodnici fungovat. A to je vždycky založené na tom, že musíte vědět, jak oni přistupují k porodnímu procesu, mít nějaký porodní plán, s který si s nima projít a vědět, jako taky si podívat na recenze a tak dále. Jsou nějaké vstřícné porodnice, v kterých my nikdy nedoporučujeme jasně jednu jedinou porodnici. Ale my vždycky doporučujeme porodní tým, je to všechno o lidech. Mm -hmm. Měla jsem i dotaz, co má dělat nastávající maminka, která se bojí rodit doma, ale zároveň nechce rodit v porodnici. Hmm, to je právě hodně zajímavý. Tady si myslím, že se jí to bude hodně měnit podle toho, jaký bude mít ty informace. Takže já bych jí dala ten čas se vzdělávat, dozvědět se co nejvíc a pak si to jako v klidu nějak ujasnit, protože si myslím, že... Um, doma, když jste, tak to doporučujeme i ženám, který rodí v porodnici, tak vy můžete využít toho, že doma se umíte uvolnit. Tam je takové to, um, že um, doma se nejlíp vyspím, protože prostě spím ne na té své oblíbené madraci, ale protože je to ten domov, ten klid ta jistota, to bezpečí. Doma, když dojdu na záchod, tak nad tím ani nepřemýšlím, jakou zaujmu pozici a vykonám potřebu. A někteří lidé třeba chodí na záchod jenom doma. Takže opravdu to domácí prostředí pomáhá k tomu navodění toho klidu a jistoty a toho bezpečí. No teda přesně jak říkáš, já jenom když si představím, že bych musela sednout do auta, a někam jet, tak už mě stresuje jenom to, že sedám do auta a jedu někam. Kam vlastně, ani nevím, kam jedu, protože teď není ani možnost teď v této době si asi dopředu porodnici nějak prohlídnout. Nemyslím si, že by tam pouštěli hosty, takže i pro mě jako stresující to, že vlastně jedu někam do neznáma. No tam jsou vlastně dva body, na které ještě jako odpovím. Jeden je teda, že do porodnice je se teďkom dobré informovat tím, že tam voláte, telefonujete a některé porodnice mají i jak, virtuální. virtuální prohlídky. Ale ono to není moc o tom jenom v tom prostředí. Samozřejmě podnětné prostředí pro porod je důležité, ale je to o tom o těch lidech. A tady právě zase znova zdůrazňuji dobrý porodní tým vědět, jaká porodní asistentka, jestli by na mě měla čas, jak ona to má, jak ona to vnímá a tak dále. A tam jsem jenom chtěla říct, že teda to domácí prostředí je skvělý, ale to domácí prostředí se vy můžete odvést ale i do té porodnice. Takže ta žena si může i ten pocit klidu a jistoty převést do porodnice tím, že si třeba veme svůj oblíbený polštář, nebo um, obrázky, na které kouká, nebo jestli má ráda vůni svého manžela taky jeho tričko, nebo z domova si takovýto přítmí a ten klid můžete vytvořit i v porodnici. A proto i ženy v porodnici hledají, tak jak jsem říkala, že doma se nejlépe uvolníme na záchodě, tak hledají i malá, bezpečná místa, kde se i může rádo by jakoby zamknout, kde je nepozorována. Proto hlavně do těch sprch a na ty záchody. Takže zase uh, se podívat, teda virtuálně, jestli tam ty záchody jsou přímo na tom porodním sále, ne, aby musela chodit někam přes chodbu. Uh, jsou to takové jako maličkosti detaily, které ve finále mají jako velký vliv vůbec na celkový ten prožitek toho porodu. A k tomu, co jsi říkala, k tomu přejezu, jestli chceš teda říct ty do porodnice, nebo tomu mám říct já? Ne, Jo, tomu přejezdu do porodnice, tak to je perfektní, no. tak ty jsi zpětá hodně se zvířatama, takže to máš z nich načtený. Protože savec taky, když kočka se rozhodne, že bude rodit, tak si najde místo, kde je odejde na to místo, kde je bezpečně, kde je většinou nepozorována, není to uprostřed v obejváku, kde si tam schová se tam. A už nikam necestuje. Jo, takže tam zůstává a tam porodí a pak si za mňoukáním vám dá jasně najevo, tak jo, už jsem porodila. Tak zase hypnoporod to má ošéfovaný, protože je to opravdu nepřirozený. Je naprosto nepřirozený uh, um, přejíždět, když se porod rozjede. Když si mám představit, že bude řídit můj manžel. No. To je samo o sobě stresující. No, no, tak je. no a vy, vy, vy se můžete rozhodnout. Vy, vždycky ta žena má na rozhodnutí. Jo. Buď to jako ten přejezd vzít a počítat s tím, že to je opravdu zásah do toho porodního procesu a může se na chvilku zastavit a až přejdu do porodnice a teď se tam jako zabydlím a vytáhnu si tam všechny ty propriety a cítí tam ten domov, tak znova vítám oxytocin a vlny a čekám, až to zase znova začne. A nebo můžete pořád pokračovat v tom porodním procesu. Vy můžete s těma vlnama, který jsou, jít. A tady je ukázka toho, že ta žena, opravdu ta, ta mysl je tak silná, že ano, je to ne, nepřirozené nastoupit do auta, ale vy přes tu mysl si to můžete pořád krásně udržet. A nejenom mysl, ale i vertikální polohy. Tady Peťa už to tak jako naznačila, on ten porod potřebuje gravitaci. Takže polohování správný. Takže když um, budu chtít, aby ten porodál pokračoval, tak i v tom autě zaujmu pozici, která je vertikální. Takže vzadu na těch sedačkách můžete zůstat v neutrální pozici na kočce, kočka na všech čtyřech, anebo tady manžel řídí a vpravo vy se Jenom tak jako na kolenou a předkloníte se, i jsem se buchla do toho mikrofonu, <laughs> předkloníte se o tu sedačku spolujezdce a pořád jste krásně gravitačně zpříjmená a pohupujete boky, máte puštěné hypnoporodní audionahrávky, které vás ty relaxace, jako afirmace, vás vedou k tomu, že jste, tady pak nějakou můžeme přečíst, se cítíte uvolněná, klidná, každá vlna, která přichází, taky vítáte a tak dále. Takže ten přejezd je nepřirozený, ale dá se rozhodnout, jestli s tím půjdu, anebo jestli to nechám jen tak být, nebo mám ještě další variantu, že to můžu i zastavit. Protože některé ženy mají příšerný strach z toho porodit v autě. My si myslíme, že jako, co se stane, když jako porodíš v autě? Nic. Arovná pro mě, jako kdybych si to představila, jak no. si říká, to je ta nejlepší jako varianta, no. do Mě to porodit. napadlo hned jako první, jak si položila tu otázku, když ta žena se necítí dobře vlastně ani doma, ani té porodnici. Tak, tak je první, co mě napadlo, že by se to miminko klidně mohlo narodit na cestě v autě, protože A děje, se to. děje se to, doopravdy nic není potřeba v tu chvíli speciálního mít nebo dělat. Stačí, když miminko, ať už žena nebo partner, vlastně ji přiloží, oputuje k mamince na hrudník, na nahý, nahý tělo, takže o, protože o, žena je připravená tak, že jakmile se narodí miminko, tak ona tady začne topit, takže ho krásně vyhřívá, není potřeba žádný a, speciální vyhřívaný lůžko a vše. něčím miminko přikrýt, aby to teda a, a, se to teplo krásně udržovalo a není potřeba vůbec nic dělat. Stejně tak, i když narodí miminko v porodnici, tak ty první dvě hodiny, kdy vy jste po porodu pořád ještě na tom porodním pokoji, než jdete na oddělení šesti nedělí, tak by se nemělo s maminkou ani s miminkem nic speciálního dělat. Oni jsou prostě jenom takhle na sebe přilepený a ty dvě hodiny utečou jako lusknutím prstů, protože uh, vy se fascinovaně furt na něj díváte. No, ten je krásný. Potřebujete stejně tak jako savci, vlastně se proto se mu říká bonding, to je připoutání. Uh, se vlastně připoutají, když se jim narodí mládě, tak si ho očichají, olizají a takhle se k sobě připoutají, že ta matka o něj potom pečuje, ví, který je a tak, uh, nestratí ho. Mm. Tak stejně tak uh, ta žena uh, si potřebuje taky udělat takové připoutání k tomu miminku, kdy ona ho doopravdy očuchává, sleduje, pusinkuje a je to velice důležitý i pro to miminko, pro který je to ohromná změna, že najednou prostě z nějakého úplně jiného prostředí vlastně permanentního doteku, miminko se vás 9 měsíců hmm. permanentně dotýká a teď se narodí do nového prostředí, tak vlastně potřebuje pokračovat v tom, co zná v té jistotě a to je zase ten tluk od toho srdce, ta vůně té matky, kojení vlastně všechno pomalu se nastartovává a na to je potřeba ten čas. A doopravdy to tak funguje i v porodnici, když je to správně vykomunikováno a, a, a probíhá to tak, jak by mělo, že ty dvě hodiny vám, Miminko, nikdo neodebírá ani za účelem nějakých kontrol, to vážení, měření, to všechno To je zrovna to, na co to jsem se chtěla počká. zeptat. Takže to hmm. není ta praxe je taková, mm -hmm. že si to maminka musí vykomunikovat mm. a nebo je běžné, že se nechá miminko dvě hodiny jak s kde. Jak kde, přesně. Jak zase, kde. zase musíte se zeptat, jestli mm -hmm. to tak mají nebo ne. Proto potřebujete mít ten porodní plán a projít si to s nima. Mm -hmm. Tady ještě, jak si říkala, mm -hmm. tady je to miminko. Tak uh, viděli jste Peťu, krásně vám to ukázala. A uh, Možná jste uh, si všimli, že spíš miminka se ukazují v těch zavinovačkách. Neustále někde zatáhlí v cizích zavinovačkách, tak prosím, i když uvidíte tu nejlepší kamarádku vaší, ona porodí miminko, tak ji jenom tak jemně naznačte, že by bylo fajn, kdyby to miminko bylo nahý, na její nahý kůži, protože ono to takhle úplně nejlíp potřebuje a určitě ne je položený někde daleko od ní, u ní. Jo? Hmm. Takový ten mama reflex, moje. Jo, je to velice podobný, jako třeba když se narodí, to můžeme pozorovat, že v zoologických zahradách, když se narodí gorile mládě, tak oni týden třeba nevědí, jestli je to holka nebo kluk, protože ta gorila jim ho týden nepůjčí do ruky. Hmm. A to je opravdu ten správný reflex, kdy ta, který máme v sobě i my ženy, že opravdu to miminko je na nás závislý. My to víme, jsme tady pro něj v tu chvíli, aby jsme o něj bezvýhradně pečovali a mít ho prostě co nejvíc u sebe, protože tak se nám nastartovávají všechny ty děje, které se potřebují nastartovat. To je ta důležitost potom, aby nám šlo snadno to kojení, který je zase přirozený, podobně jako porod, ale máme s ním Stejně tak jako s porodem spoustu potíží. Je to nová věc a my hodně si můžeme pomoct tím, když tu vazbu posilujeme mezi sebou vzájemně hodně doopravdy nahatý a hodně jsme pořád spolu a hodně se očucháváme. Proto třeba ani nemusí mít dítě fakt pořád na hmm. hlavě tu čepičku, protože na hlavě nejvíc voní, hmm. takže já si ho potřebuju nejvíc pořád očuchávat na té hmm. hlavě. A potom fungují ve mně ty hormony. jo, Já zase nemusím mít zařízení sama, to tělo to přirozeně zařídí, že vyplavuje ty správné hormony, abych já jsem se cítila fit, to znamená můžu se starat, já můžu 14x první týden za noc vstát, když to děťátko se 14 krát budí a potřebuje přebalit, nakojit a podobně, já na to mám dost energie, to mi prostě zařizuje příroda, to mi zařizují ty hormony, hmm. zatímco když miminko nechám ležet někde ve vedlejší místnosti, tak mě bude strašně vytáčet, že musím po každý vstát, protože ty hormony tam neběžejí. Já nejsem na sebe napojený, já jsem unavená a takhle to doopravdy se to může potom odrážet všechno do té péče o to miminko. My jsme teda přeskočili už k tomu, jak se pečuje o miminko doma, <laughs> ale já bych se ještě chtěla zeptat na ty polohy uh, při porodu. Jedna věc je teda rodit doma, rodit třeba do vody nebo na kolenou, jak jste říkali. Jak je to v porodnicích? Můžu já si určit, jak budu rodit? Vím, že třeba uh, Kačí Michael King rodila na nějaké porodní židly. Mm -hmm. Je třeba běžné, že i tyhle různé alternativní mm -hmm. pomůcky v těch porodnicích mají? A nebo je třeba možné mm -hmm. si takovou pomůcku dovést do porodnice? A nebo přijít mm -hmm. do porodnice a říct, že chcete rodit do vody? Je to mm -hmm. něco, co se běžně dělá a co třeba ten tým v té porodnici na co je ochotný mm -hmm. přistoupit? Děje se to a je, je tam ta možnost, ale není to úplně běžné. Takže tady je potřeba vůbec v České republice, zvlášť v Čechách, na Moravě, jsou o krok dál. Tam jsou mnohem víc napojený asi sami na sebe a tam um, mají rebozo, a, a tam mají nápařky, um, ale porodní stolička a být na čtyřech nebo porodovody je možný i v České republice, teda v Čechách. A zase to, co jsem chtěla říct, porodnictví je důležitá komunikace. Ona celkově, je to tady nastavený hodně, um, taková frustrace na dvou stranách, kdy i ty porodníci jsou trošku frustrovaní a i to zaznělo tady v nějakém podcastu a my to taky říkáme, že oni ale nemají jiné znalosti, takže oni jsou jako vyhořelí a pořád jim tam někdo chodí a chce jim ty věci, které oni se naučili, pořád měnit. Takže chápu, že tam může být takový ten pocit, jako že to je hrozný, ten mi to tady jako stěžujou. A, um, ale začínají si na to čím dál tím víc zvykat. Takže vy, uh, je, nebo my se snažíme všem jako předávat, že je důležitý komunikovat, ale asertivně. Někdy jako do té porodnice, když se jako rozhodnu, že chci rodit v porodnici, tak jsem udělala to rozhodnutí, tak je potřeba, abych věděla, jak oni fungují, proč tak fungují a pak si vykomunikovala to, co je pro mě důležité. A pokud oni na to nepřistoupí, tak do té porodnice prostě nejedu a jedu do jiné porodnice, nebo hledám jiné lidi. A tady taky zaznělo několikrát, že hledáte ten tým a ta komunikace by opravdu neměla být ani pasivní, ale ani agresivní, ale hlavně asertivní. Mám informace, vím, co chci, a komunikuji já nebo při tom porodu, pokud žena už je v druhé fázi porodní nebo už teda v té aktivní fázi první doby porodní, tak už tolik nekomunikuje, komunikuje za ní ten partner. Takže to jsem chtěla říct, tohle. A potom, jo, ty polohy, bazénky a podobně. Tak v Čechách je to historicky pletu, jestli to je, do vody se dá v, v rakovníku, v rakovníku že jo? takže do vody v Čechách se dá v rakovníku, jinak na té Moravě já to úplně přesně neznám, ale vím, že třeba vstřícná porodnice je Krnov, je to tak, a potom u nás teda takové ty vstřícné porodnice, které my doporučujeme, ale zase říkáme, doporučujeme, ale neznamená to, že tam budete mít to, co my vám teď tady říkáme. Vždycky si to musíte vykomunikovat a jít za těmi lidmi, kteří budou na tom stejně a my konkrétně doporučujeme ty lidi. Tak další takovou porodnicí je Bulovka a tam to je to centrum porodní asistence. Tam jenom konkrétní lidi, který bychom doporučili, protože se vám může stát, že budete mít jiný lidi a je to vlastně, když to tak řeknu zle, úplně starověk. Stejně tak další taková Porodnice jsou neratovice, a pak ještě je hodně doporučovaná příbram a jihlava. Ale to jsou jenom jako nějaká, nějaké porodnice, kterými doporučujeme, ale vy můžete porodit i v jiné porodnici, naprosto spokojeni, a záleží totiž, co od toho porodu očekáváte, co u toho porodu chcete mít, a jestli teda jste tam ten, tu komunikaci nějakým způsobem začali. A mít. Tu komunik nebo jak začít tu komunikaci, je, že mám porodní plán. A ten porodní plán se nějakým způsobem rozděluje na první dobu porodní, druhou dobu porodní, pak ještě i po porodu, pak oddělení šesti nedělí a kojení, kdy my vám tam vždycky řekneme, co si myslíme, že je důležité, nebo říkáme, co je důležité. A pak je to na těch lidech, jestli si to vemou za své, a pak se uh, potom pídí. Ale není běžné, aby vám dovolili rodit ve vámi zvolené pozici pro druhou dobu porodní. Většinou na první dobu porodní ano. Můžete si klidně v první době porodní prodýchávat, jak chcete. Můžete být na míči, předklonu, můžete být na čtyřech, v dřepu, v pohodě. Ale na ten porod vás chceme, abyste šli na porodní takzvanou Teď nevím. Lůžko. Lůžko, na porodní lůžko. Aha, tak bych to neřekla tak jako nějak zprostě. Takže na porodní lůžko, protože v ten moment už chtějí mít ten přehled, co se odehrává. Takže uh, není úplně běžné porodit miminko, to už si musíte vykomunikovat, ale v těch porodnicích, které jsem měla, tak se říkala, tak by se to stát mohlo. Uh, třeba na čtyřech předklonu. Třeba kamarádka porodila uh, 4,2 kg miminko na žíněnce uh, na čtyřech, třeba v příbrami. No, ono totiž ta poloha na tom lůžku, na zádech, na to vypuzování toho miminka je to opravdu nevhodná jako z mnoha důvodů. Jedna věc je určitě ta gravitace, kdy doopravdy, když ležím, tak ty porodní cesty mi spíš směřují, oni mají také tvar písmené je, takže mi spíš směřují nahoru, to znamená doopravdy to miminko je potom třeba vytláčet vzhůru, což není příznivé. Další věc tam ovšem je, že já si tam blokuju Vlastně svůj páteř, která je zakončená křížovou kostí a um ocáskem, který je volně pohyblivý a pokud já na tom ležím a blokuju si to, tak mi to vlastně zmenšuje prostor v té pánvě, aby to miminko tam mělo co nejvíc prostoru a mohlo se narodit co nejpohodlněji. Dokonce i ta křížová kost, pokud já se pohybuju volně, mám volná ty záda, tak dokonce i ta křížová kost se uvolňuje, rozestupuje se. Na to je zase to tělo přirozeně připravený, protože v průběhu těhotenství se nám uvolňuje hormon relaxin, který rozvolňuje ty, ty spojení, rozvolňuje tu pánev, vytváří se tam co nejvíc prostoru. Navíc ten léh, já jsem rodila uh, i, i v leže, a doopravdy ten léh v tom těhotenství je hodně nepříjemný uh, i z toho ohledu, že vy nemáte jakoby kontrolu nad tím svým tělem. Jo, protože máte to bříško, před který jako je těžký se zvedat. Uh, není to, uh, není to uh, přirozené. A... Uh. <laughs> no, musíte už vlastně mít k sobě někoho kdo vám asistuje v tom smyslu, jako že vám podepře záda, jo, pomůže vám. Hodně často se v této poloze na zádech tlačí na bříško ženám, což je jako to zase praktika, která Proste je zakává. zakázaná Krystalová exprese a neměla by se dělat, i když se prostě pořád na to bříško, na ten fundus tlačí. A to je zase možný dělat všechno tohle jenom v leže, jo, protože ta žena je tam vlastně jakoby bezbraná, nemá nad sebou kontrolu, je těžko se jí pohybuje. Zatímco, když si žena zvolí polohu sama, a to už je úplně jedno, jestli je to na boku, v kleče, ve dřepu, v takový startovací pozici, to je jako by, že jedno koleno je nahoře, jedno je dole. Ne, jako si kdybyste, máme ukazovat, jako ale jako kdybyste, Jako kdybyste chtěli vyběhnout ze zášlapu, O, proto se tomu říká startovací jako na start. O, to je úplně jedno, jaká z těchto poloh to je, protože nebo stoj, taky tady padla, a, taky některé ženy hmm. volí. O, protože ve všech těchto polohách vy jste mírně nakloněná dopředu, a máte absolutní kontrolu nad svým tělem, nad svým pohybem a můžete tu polohu sama měnit a přesně cítíte, jestli potřebujete ji změnit nebo ne. Takže vám to zase dává by ohromnou sílu a jako určitou kontrolu, on ten porod probíhá tak jako odevz, kdy je žena odevzdaná, ale je tam pořád určitá kontrola vlastně nad tím svým tělem, že to je velice blízko. Je to vaše tělo. Vy si tam opravdu všude dosáhnete. A asi každý ví, že ne, když na sebe sahá sám, tak je to pro něj nejpříjemnější, protože ví, kam sahá, jak sahá, jestli mu to je příjemné nebo nepříjemné. Často, když na vás sáhne někdo cizí, tak je tam ten úlek. Jo, jako to stažení se. A to my samozřejmě při porodu nepotřebujeme. Takže je úplně v pořádku, když žena, když se jí rodí miminko, tak ona ten proces sleduje i tím, že se sebe dotýká. To znamená, můžu se dotknout té hlavičky, která se rodí. A zase mi to přináší další uvolnění, další spojení s tím procesem a s tím miminkem a jde to všechno s nás. Než, pardon, než když je vlastně, že naleží na zádech, tak má často ještě přes kolena takovou tu plentu a vlastně je to jako doopravdy. Potom tam vzniká ten pocit, že to dítě porodil ten doktor. Ono se to říká odrodil On mě, odrodil, odrodil říká, mě pan doktor. A my mu jako děkujeme hrozně, že to udělal, ale to je doopravdy iluze. Jo, to je opravdu iluze, protože on třeba ještě, jak se narodí ta hlava, tak má takový hmat, že za ní chytne a dopomůže tomu miminku ven. Což, pardon, my nedoporučujeme. Tohle, když se je to nedělá ležitý. a nechá se to, nechá se to spontánně, mm. tak to miminko si tam udělá krásnou pauzu. Předtím, než se narodí celý, tak se narodí jenom hlavička, pak tam vzniká pauza, která může být, se zdá dlouhá, jo, může trvat třeba minutu nebo dvě minuty, to se v tu chvíli zdá jako, že to je dlouhá doba. Miminko v tu chvíli otáčí v porodních cestách svoje ramínka o 90 stupňů, aby se na další vlnu mohlo narodit celé. A pro tu ženu je to tak krásná chvíle, kdy už hlava je na světě. Velká úleva, je klid, není žádná vlna, nic se neděje. Ona si vlastně vydechne, sáhne si na tu hlavičku, může i partner, skontaktuje se vlastně poprvé s tím miminkem a je to uh, prostě úplně takový to poslední, to poslední ta tečka. Pak už se narodí jenom celý to miminko uh, na další vlnu a ona si ho bere k sobě. Je to, doopravdy se to dá jakoby velice uh, krásně prožít, když se nespěchá, což uh, zase dá se to tak prožít i v porodnici mm -hmm. rozhodně, uh, ale uh, hodně máme tendenci... Uh, porodnicích pospích. spěchat. Teď už jste přijela, teď už to musí nějak postupovat a musí to co nejrychleji jste zakončit tím narozením toho miminka, aby to bylo prostě všechno vybavené a zařízené. Takže dát si tam doopravdy na porod hodně to bezčasí, Nemít hodinky, nemít v místnosti hodiny, nesledovat, jak dlouho to trvá, Ani je to doopravdy úplně jedno, protože když si vědíte, že jste byla těhotná 9 měsíců, tak jakou teďka hraje role, jestli se to miminko narodí během 6 hodin nebo 24 hodin. A jak se tedy vyrovnat s tím, jo? když přijdeme do porodnice a přijde tam k nám sestra a řekne, no pokud nezačnete rodit tady do té doby, tak to musíme vyvolat. Tak jak s tímhle pracovat? Na to právě připravujeme ty naše klienty tím, že jim dáváme ty informace, jak konkrétně v konkrétních situacích reagovat a oni si to můžou vykomunikovat. Vždycky je vedeme k tomu, aby se ptali na proč. To tak je na pozitiva. Vlastně vždycky by se mělo postupovat podle nějakého postupu. To znamená, že nám řeknou, tak teď je takový nález a teď jsou, jak nabízíme vám nějakou variantu a ta varianta způsobí ty a ty pozitiva, ty a ty negativa a teď je nějaké té možnosti. Úplně je pravda, že ta praxe taková není, ale my je vedeme k tomu, ať se ptají a doptávají se. Takže ta otázka byla, proč? bych měla porodit. Jsou jiné možnosti, můžeme zvolit ještě něco jiného v úvahu. A většinou, teda, to jsme se teď dozvěděli nedávno, jsme zjistili, a bylo to krásné teda, že, jsme, že si to vlastně dovolili nám to, tohle s námi sdílet. A nějaká nejmenovaná porodní asistentka v jedné velké pražské porodnici nám řekla, že si uvědomují, že k ním chodí vzdělanější klienti, nebo že jsou ty klienti nebo ty rodičky víc vzdělané než oni protože oni opravdu se zasekli na nějakých starých postupech, který jim nějakým způsobem fungovaly. A teď ale už chodí rodičky, které právě chodí z těch kurzů a podobně, který to chtějí trochu jinak. A oni se to tím učí, takže tam vždycky vznikne nějaká, nějaký dialog. Já nevím, co přesně řekla ta tvoje sestra, teď si nepamatuju. Tohle byl právě případ té mé kamarádky, ano, která řekla? vlastně měla streptokoka, mm -hmm. přijela do porodnice, už měla prastklou plodovou vodu. Mm -hmm. A řekli že když do určité doby nezačne mm -hmm. rodit, dalí antibiotika. A když do určité doby nezačne rodit, tak se to musí vyvolat. Ona mm -hmm. bohužel tam neměla tu svoji porodní asistentku, mm -hmm. protože prostě to trvalo dlouho, mohla by tam být s ní celý den, tak mm -hmm. jí řekla, že jí, se jí ozve až prostě toto. A vyvolali jí teda porod, ale ten porod přišel jako strašně rychle. Kávno. Ale potom tam byl problém, teď si nejsem pejistá, problém, mm -hmm. protože zase tomu tolik nerozumím, ale prostě když už tam byla ta porodní asistentka, tak vlastně uh, během chvilky došlo k tomu, že musela jít na uh, císařský řez. Asi je mm -hmm. docela důležitý zmínit uh, nebo vědět, že uh, porodnice není vězení. A že vlastně ty uh, doporučované postupy jsou pouze doporučované postupy, nic vlastně v těhotenství není jako povinné pro nás. Uh, my bychom se vždycky jako rodiče, jako jak žena, tak muž, uh, měli uh, vlastně rozhodovat, uh, jestli to využijeme nebo nevyužijeme, samozřejmě k přihlédnutím jako našemu uh, zdravotnímu stavu. Uh, Protože samozřejmě je podstatné, abychom miminko neohrozili, ale to většinou v těchto případech jako není ještě ta chvíle, kdy oni se tady ty zásahy dělají preventivně. Jo, že my se můžeme rozhodnout doopravdy vzít tu zodpovědnost sami na sebe, protože to je naše zodpovědnost. Ně děti jsou prostě v naší zodpovědnosti a pokračuje to i dál. I dál já prostě rozhoduju ne moje pediatrička nebo pediatr o tom, ale já pořád rozhoduju dál o svém dítěti, jaká bude léčba. A možná to znáte z jiných oblastí svého života, že vám jeden lékař něco doporučí, vám se to nezdá, tak jdete ještě k jinému lékaři a ten vám doporučí něco úplně jiného, a vy si řeknete, jo, tak zkusíme tohle, protože to je mi blížší. Tak je to doopravdy, jsou to jenom lidi. Je to úplně stejný u toho porodu. A já pokud to necítím, Jo, je důležité vždycky o, zvážit to, jak hlavou, tak srdcem. A o, pokud o, mám pocit, o, že chci slyšet ještě jiný názor, o, protože s tímhle nejsem v souladu, tak si o něj prostě úplně, to v, úplně v pořádku odmítnout a říct si o jiný názor. A doopravdy, no, pokud o, žena potřebuje pomoc nebo to miminko je napojená na svou intuici, tak to pozná a o tu pomoc si řekne a většina věcí je prostě řešitelných. Ale je úplně škoda dělat preventivní zásahy, které nám můžou ten celý proces prostě doopravdy rozhodit a, a, a zničit jenom proto, že jsme to chtěli udělat preventivně. Třeba s tou plodovou vodou jsou důležitý, když my máme ty příklady, známe, jak to měli třeba jiní ženy. Třeba víme, že jedna žena porodila až 6 dnů, pardon, šest dnů po odtoku plodové vody, přičemž každý den chodila pouze na kontrolu miminka, průtoku, jestli je všechno v pořádku, jestli se nerozbíhá infekce a neměla antibiotika, neměla žádné zásahy, ta voda neodteče nikdy všechna, ta voda se neustále doplňuje, takže to je třeba taky věc, kterou ženy nevědí, když se o to nezajímají. takže tam vznikne takovýto prvotní. Odtekla voda. Ježiši, musím rychle porodit. Panika, strach, tlak. Já jenom tomu příběhu té tvé kamarádky, tak mě ještě pak tam jako napadlo, ale ne, že by to bylo přímo k ní, ale napadlo mi, že jsme si uvědomujeme, že je hodně těžké komunikovat v porodnicích, protože my máme všichni takové nějaký společný trauma kolektivní. Jsme podobně byli vychováváni, neříkám, že všichni, ale většina z nás, jako aby jsme byli ty malé hodné holky a ctíme autoritu, protože chodíme do škol, kde je teda tam ten, ta jedna paní učitelka, která dává nějaké instrukce, které my potom plníme. Takže my si uvědomíme, že pro ty rodičky je někdy hrozně těžké si i vykomunikovat, nebo s tím svým partnerem vykomunikovat, protože mají ten pocit, že ten doktor je opravdu ta autorita a oni přece by to nechtěli udělat nějak, jak by se vám to nelíbilo. To je teda přesně to, co ona zmiňovala a v reálném mm. životě je to člověk, který se skutečně dokáže za sebe postavit, ale ona přesně mi říkala, že tam se cítila úplně jako bezmocně, mm. že si vlastně netroufla říct ne, protože mm. vlastně ani neměla ty informace, zdá... Mm. Může si to dovolit. Zda nebo si to může ne? dovolit, a nebo zda je jiná možnost. Mm. Takže jsme zase zpátky u toho, že ty informace nám pomáhají pak dělat ty informova ta informovaná rozhodnutí a že vlastně um, uh, my s tím hypnoporodem vás se snažíme právě znova vrátit k tomu, že jste právě dostatečné takové, jaké jste a že všechno vlastně víte. Že jak jsem tady už jednou říkala, ten porod není nic víc než vy a my to všechno v sobě máme a my to jenom připomínáme. Takže když ta žena poslouchá se, ale třeba my jsme hodně už odpojení od svého těla ženy a teď se k tomu pomalu vracíme, tak právě ten hypnoporod nebo yoga pomáhají, jak zase znova vnímat se a Taky je právě učíme, že třeba není potřeba mít nějaký připravený věty, co budu říkat v tu chvíli. Ale někdy stačí jenom taková, takový ten posunek. Jo, řeknu, zvednu ruku a řeknu, teď ne, prosím. Když ta žena přijde do porodnice a je to taková ta žena, která tam dejchá, chodí, mručí nějak tam, mm, nebo je prostě jenom sama v klidu, sama se sebou ah, a prodýchává si tak ona ze sebe z ní vyzařuje úplně jiný typ energie než té ženy, která, protože ona je informovaná, ona ví, jo, hele, rodím. A teď si s tím porodem teda nějak jdu. Někdy mi to jde hůř, někdy mi to jde líp, ale jedu dál. A pak, když tam přijde taková ta žena, která tam sedí přesně v takovýhle křeči a dělá a, a, tak ten personál většinou má potřebu nějakým způsobem pomoct zachránit, nabídnout možnosti. A oni nabízí ty jejich možnosti, které oni opravdu si myslí, že jsou ty nejlepší pro vás. A právě uh, myslím si, že naše rodičky tam chodí. My jsme měli jednu uh, rodičku, která byla prvorodička a díky našemu kurzu uh, koncem pánevním, což je uh, 4% a dost často vás uh, doporučí na uh, císařský řez, tak ona díky našemu kurzu a té sebe důvěře, kterou měla, uh, říkala, že musela snad jako desetkrát zdůrazně, že chce rodit přirozeně a že pořád jí o to odrazovali, ale ona se pořád říkala, ne, já to chci zkusit, já to chci zkusit. A moc nám za to děkovala, že jí to jako posunulo zase v tom, že dokázala říct ne a ono někdy jako umět říct ne a ustát si to, co já potřebuju, tak ty ženy u toho porodu potom posune i v, v životě. Já to třeba cítím i u sebe. Mě ty porody hodně jako pomohly a, a taky mě posílily úplně jiným směrem. A um, taková ta holka, která se bojí říct na poště, co potřebuje, tak skrz ten porod vyroste fakt v tu ženu, z té dívky se stane ta žena, která ví, že to zvládne. A zvládne už pak i jiný věci, nejenom ten porod. Zmiňovali jste zde tedy porodní plán. Jak si takový porodní plán připravit, co by v něm nemělo chybět a je potom pro ten personál závazný? Porodní plán nebo porodní přání je určitě vhodné, jako doporučujeme, se nad ním zamyslet a připravit si ho. A určitě by to mělo jít ze srdce. Neměl by to být, co doopravdy my chceme. Jo, co je pro nás jako důležité při tom porodu, na co se zaměřit. Úplně by to neměl být porodní plán, který jsme si někde stáhli na internetu, podepsali a odevzdali ho, protože ono je to z toho prostě cítit. A já, když jako vlastně nevím, proč chci nechat porodit miminko spontánně, proč chci nechat dotepat pupečník, tak to tam prostě úplně potom neladí a nevychází to. Kromě toho, co tady bylo řečeno před chvílí, tak hypnoporod je i hodně o tom, že my si vlastně k sobě přitahujeme ty události a ty osoby, takový, jaký chceme. Takže pokud já doopravdy jsem třeba bojovná povaha a. <laughs> Přitahuju si, přemýšlím pořád nad tím, že tam bude nějaký protivný personál, který mi udělá tohle a tohle, tohle. Tak já tu jako energii jako posilu, teď to může třeba znít ezotericky, ale já tu energii prostě posiluju a to, co jako zalíváme, pěstujeme, živíme, tak to, to, k nám chodí, to posilujeme. Takže my se i v tom hypnoporodu hodně zaměřujeme na to, že se obklopujeme respektujícíma Lidma. že si k sobě přitahujeme ty dobré zkušenosti, zážitky, ty dobré situace a více zaměřujeme na tom, jak se u toho cítit, než jak jako konkrétně by to mělo probíhat, protože ty konkrétní věci se můžou velice snadno měnit. Já nikdy nevím, jestli mi odteče plodová voda na začátku porodu, v průběhu, nebo mi neodteče vůbec, miminko se narodí ve vakublán. Takže jako plánovat si, jak, jak to bude O tom není porodní plán. Jo? Porodní plán je, nebo porodní přání je o tom, že co je pro mě důležité. Pro mě třeba jako jedna z nejdůležitějších věcí byla, abych měla miminko prostě pořád u sebe, když se narodí. Že ta vazba pro mě byla důležitá. A když tam potom přišla sestra a říká tady ho prostě teďka dejte do té postílky, a my ho jako odvezeme na to šestinedělí nedělí a vy si jako, uh, on to nemusíte starat, tak já jsem prostě řekla, ne, pro mě já vám ho nedám, pro mě je důležitý, aby jsme byli pořád spolu. No, ona protočila oči vzhůru a odešla. Jo? Jakože doopravdy uh, vím, co je pro mě důležitý a uh, tak to udělám, tak si zatím stojím. A uh, my nemůžeme dát nějaký vzorový plán uh, pro klienty úplně v tom smyslu, že uh, jakože by ho takhle měli přesně vytisknout a odevzdat, protože my nevíme, co je pro uh, koho to nejdůležitější. Ale máme samozřejmě body, Přesně. který pro nás jakoby určitým způsobem tvoří ten přirozený porodní proces, na který je dobrý se zamyslet a podívat se. A necháváme to potom na těch klientech, co si z toho zvolí. Jako to elementární považujeme výběr té volné polohy a to vlastně tu to intimitu toho prostředí, aby se žena uvolnila, aby ten porod jí mohl hezky jít a postupovat. A potom, co se narodí to miminko, tak je to ten kontakt, to vytvoření té vazby a dotepání pupeční šňůry, protože když se miminko narodí, tak bylo zvykem pupeční šňůru hned zaškrtit a přestříhnout. A přitom, když se miminko narodí, tak ono celou dobu v bříšku bylo zvyklý dýchat přes pupeční šňůru. Ono se samozřejmě poprvé nadechuje až když se narodí. Takže tady v té pupeční šňůře, když se narodí, pořád proudí ta okysličená krev. A je dokonce změřeno, že to v tu chvíli narození je mimo to tělo toho miminka jedna třetina z celkového objemu jeho. Kr krve tělní. Takže pokud já to hnedka přeruším, tak mu dávám docela obtížný start do života, protože zatímco se mohlo krásně rozdýchávat a pomalu se adaptovat na tom světě, třeba prvních deset minut, ještě klidně může půpečník dotepávat a může mít tu dechovou podporu a pomalu se krásně rozdýchávat a rozkukávat na tom světě. Tak já jsem mu připravil ohromný šok, jednak, co se týká toho dýchání. A jednak jsem mu připravil i docela slušnou krevní ztrátu, mm. která se pak může projevovat třeba právě v tom je tam železo, že v krvi mají ty děti, nedostatek železa, jsou anemický, špatně se adaptují, spějí, nechtějí se kojit. Jo, všechno se všem souvisí a přitom, když se miminko narodí a já se s ním bonduju, tak mě úplně jedno, jak dlouho ta šňůra dotepává. Hmm. Protože před chvílí jsme si řekli, že se stejně dvě hodiny budeme bondovat. Minimálně. Takže je to úplně jedno, uh, jestli tu šňůru přerušíme uh, někdy do tepe za pět minut, někdy do tepe za patnáct minut, někdy do tepe za třicet minut a je jedno, nemusíme to vůbec sledovat. No my tady uh, ještě tam je takový důležitý bod, který Petě, uh, který, který ještě jenom doplním, a to je ten začátek. My říkáme, že vlastně úplně nejdůležitější je nechat ten porod, aby přišel spontánně. Ono už jenom to slovo spontánní nebo spontanejta je takový teď už i skloňovaný, nebo autentičnost, že? takový skloňovaný uh, slovo. A to je hlavně kvůli tomu, že my už jsme trošku tu spontanitu ztratili. My, jsme, my se to, některé ženy se to i musí jako učit, jako chvíli se cítit trapná, je to v pohodě, protože si takhle chci třeba tady zacvičit nebo zaskákat ve sněhu. <laughs> Zpívám Nebo zpívám. A je to fakt velmi důležitý bod, hlavně v České republice, protože v České republice je 50% ženám a nabízeno vyvolání porodu. A je to velké téma, kterému bychom se mohli věnovat velmi dlouho, ale jenom ve zkratce chci říct, že to vytváří šílený stres pro tu ženu, protože si představte, že cítíte, že se ten porod chystá, máte ty příznaky, hnízdíte, bříško šlo dolů, líp se vám dýchá, jo, jo připravuje se to. Zde vám někdo řekne, že ale vy byste měla už rodit, že, to je hrozně, že početli termín a máte rodit. A vy nerodíte. A ty si začnete říkat, tak to jsem asi divná, že nerodím. A teď najednou Cítím, protože většinou ty ženy jsou informované a cítí, že rodit začnou, až když miminko bude připraveno, placenta, miminko, proto máme takovou tu afirmaci miminkový nejlépe, ale jsou v strašném tlaku od těch odborníků, kterým říkají, že by měli rodit. A my, my, to je jako velké téma, ale my bychom chtěli jenom k tomu, že když tomu miminku dáte tu možnost, že začne samo, tak mu dáváte i určitou energii do života, že všechno může taky začít samo a nepotřebuje k tomu nějakou pomoc. My jsme přesvědčené o tom, že jakým způsobem přicházíme na svět, tak ten, tomu se říká i limbický otis, tak nám to dává nějaký vzorce chování, které se s námi nesou celý život. Například já jsem sama císařským řezem a porodila jsem císařským řezem. Takový příklad vám řeknu. Říkám, že to je pro všechny děti, co se narodí císařským řezem, ale něco v tom vidím. Ty děti, když se narodí císařským řezem, tak už jenom ta představa je, že je vlastně to dítě vybaveno. bylo vyndáno ven, bylo mu pomoženo. A už, se to, už jsem se toho zbavila, ale a pořád se mi to sem tam vrací a možná proto děláme porody krásný ve dvou, ale vždycky jsem potřebovala to dělat s někým. Jo, ne úplně sama protože jsem měla pocit, že to nedám přece sama. Že jsem to, mě byl, byla jsem vyndaná. Vyndaná, to je dobrý. A potom další věc je, že třeba neprojdu si porodními cestami jako dítě narozený serským řezem a tam se uvolní hodně adrenalinu. V tu chvíli ta žena je taková samice a opravdu vypuzování, k tomu ten vypuzovací reflex potřebuje ten adrenalin k tomu. Hmm, a já ho v životě podhledám, jo? A samozřejmě neznamená to, že se s tím nedá pracovat. Jo? Jakým způsobem přijdeme na svět, tak už to nějak vzniklo a ten člověk to už je na něm, jak s ním bude jako dál nakládat. Ale my si myslíme, pojďte dětem dát tu sílu, že začnou si ten porod sami, protože pro ně je to, a teď se na, nám to propojuje, pro ně je to první malá smrt. Proto to téma smrt a narození. Protože malá smrt znamená vlastně konec čehokoliv. V našem životě se tak někdy tomu i říká. Takže to dítě, musíte si to i představit, že to pro něj jako je fakt velký krok a je fajn, když ho udělá, když ono cítí. Už tam se projeví ten charakter, jestli to dítě je skokán nebo potřebuje víc času. Ale když to udělá samo, tak už celkově v tom životě mu to jde mnohem lépe, protože ví, jak na to. Takže pojďme jim to dopřát. Oni opravdu uh, mají strach někdy ty děti jít na svět, protože třeba uh, cítí, že to není bezpečné místo. A to třeba může být jenom to, že žena řekne, uh, já potřebuji mít vymalovaný pokojíček, a když je vymalovaný pokojíček, tak ten moment ona se uvolní, a to miminko cítí, jo, tak už můžu přijít. jo. A uh, ten porod uh, je, velké, je to pro ně velké rozhodnutí, že do toho jdou. A když my jim furt do toho nutíme, nebo je, se snažíme právě vyvolat chemikáliemi, tak jim do toho porodního procesu prostě zasahujeme. A pozorujete, že v době od začátku pandemie mají třeba ženy více problém s porody, právě kvůli tomu, že se necítí v bezpečí, nebo že to miminko se, mu nepřijde, že přichází na, bezpečný, na bezpečné místo? No s těmi ženami, s kterými se my stýkáme a který si nás hledají, tak naopak rodí uh, spontány, uh, jak bych to řekla správně, jak je to? Uh, rodí přirozeně, nevím, nebo ten Jednodušej, začátek je jednodušejc, a, um, protože uh, vlastně tam není tolik um, ty ženy, které k nám chodí, tak jsou informované a jsou víc naladěné sami na sebe. A tím, jak jsme i víc doma, tolik jako není toho vzruchu a napětí a jediný, co je, tak chodí do těch porodnic, nebo mají svoje vlastní porodní asistentky, s kterými to všechno prokomunikovávají, tak oni, my, tyhle ty ženy, mají spíš ty porody lehké, příjemné ale co si myslím, že se hodně teda, teda v době pandemie objevilo, je více ambulantních porodů. Více i žen zvažuje porod doma. Právě možná ta otázka takhle zněla. Kvůli tomu, že nechtějí třeba rodit za, za tolika přísných podmínek, které některé porodnice vlastně díky pandemii teď museli nastolit. Takže co pozoruju určitě, nebo pozorujeme obě dvě, je uh, více poptávka po domácích porodech a potom takzvané ty ambulantní porody, že ženy jenom odrodí a přijdou domů. A můžeš teda ještě více přiblížit, jak takový ambulantní porod vypadá a jestli zase je běžné, že <hým> takhle můžu přejít do jakékoliv nemocnit, uh, porodnice a uh -huh. porodit pouze tedy ambulantně? Ano, určitě možné to je všude. Samozřejmě, každá ta porodnice se k tomu zase může stavět jiným způsobem. Ale jak jsme řekli, není to vězení a můžeme odejít z jakékoliv porodnice dříve, než je těch 72 hodin, kdy běžně zůstává žena po porodu na oddělení šesti nedělí. A je úplně jedno, jestli se rozhodneme odejít z porodnice hned po porodu. To bývá po těch dvou hodinách, kdy jsme. Se bondovali a tak nějak jakoby proběhla ta poporodní adaptace. Tak je jedno, jestli odejdeme dvě hodiny hned po porodu, nebo deset, nebo 24, Prostě vždycky, když odejdeme dřív, než je to těch 72 hodin, tak tomu říkáme ambulantní porod a záleží na tom, jak se ta žena cítí, kolik času tam chce strávit. Jediné, co je pro odchod z porodnice vhodné udělat, je podepsat v porodnici takzvaný negativní revers. Ono to zase není jako úplně povinné, není to naše propustka z porodnice, nicméně je to takový vzájemný společenský akt, že jsem byla poučena o tom, co sledovat, na co si dát pozor a v případě potřeby se ozvat nebo přijet a že na sebe beru tu zodpovědnost. Některé porodnice chtějí mít ještě od rodičů potvrzení od pediatra, že si mi Přebírá do své péče. Zase to není něco, co by bylo jako zákonem povinné. Nicméně, my vždycky říkáme rodičům, tak předpokládáme, že pediatra asi mít budete, tak není, není taková potíž mu o, o, o ten papír říct. On vás zase z zákona nesmí odmítnout. Nicméně v praxi se to děje, že když některému pediatrovi řeknete, že chcete rodit doma nebo budete odcházet z porodnice dřív, že řekne, že vás do péče ne nechce, tak je zase možná na vás, na vaší povaze, jestli si budete stát za tím, že na to nemá právo a prosadíte si to, a nebo jestli se prostě obrátíte na jiného pediatra, který je respektující a vstřícnější. My třeba jezdíme za pediatričkou půl hodiny cesty nemáme tu nejbližší, která je za rohem našeho domu, protože si prostě vážíme toho přístupu a toho té to vzájemné komunikace a respektu, který tam máme. Takže to jsou, to jsou různé faktory. Mě teď ještě napadla otázka ohledně vlastně toho týmu, o kterém ty si mluvila, když potom třeba rodič doma. Je možné, a nebo je to vůbec legální, domlu domluvit se s lékařem, aby byl součástí tohoto týmu a dorazil k tobě, když teda nemůže porodní asistentka, může k tobě dorazit lékař na domácí porod? Um, já spíš si myslím, že praxe je taková, že uh, porodníka si můžu domluvit v té porodnici. To se děje a je to spíš takovou tou formou, že se skontaktuje s konkrétním porodníkem a on za svých podmínek, který vám řekne, vám bude ochoten s vámi být, což znamená, že v tu chvíli, kdy vy přijíždíte do porodnice, tak on tam taky přijíždí, má takzvanou pohotovost, to mají i ty porodní asistentky a je vám plně k dispozici a dodrží to, na čem se vy jako domluvíte. Že by jezdili porodníci k porodu domů, to, to si myslím, že se neděje, a ani to není něco, co by chtěli ostatní, nebo by porodníci, kdyby se to dělo, tak by podle mě ani porodníci nechtěli, aby se to uh, o nich vědělo. Ale z nějakých našich um, um, zkušeností, nebo um, už se k nám i dostalo, že opravdu ty porodníci někteří. Jezdí, k porá, k, pojet, nebo by byli ochotní odjet, nevím, jestli byli, ale byli by ochotní odjet do, k domácímu porodu. Ale nikdy by nechtěli, aby to bylo v médiích takto prezentováno, protože tu reklamu, která by byla velmi negativní, by nechtěli, aby byla s nimi spojována. My tady už se blížíme ke konci, když je to velmi zajímavé téma. Ale já jsem se vás ještě. Tady chtěla zeptat, co jste nám to sem všechno přinesli ukázat. Já bych třeba začala... To bude tak na dvě hodiny. <laughs> tak tolik času už nemáme, ale začala bych tou pomůckou, na kterou se dokonce mm -hmm. i někteří sledující ptali. Říká se tomu Anibol. Ah. Co na to říkáte jako přípravu na porod? Myslíte si, že je to vhodné? Já to předám pomůckové Petě. A je moje oblíbená pomůcka na ukazování, ale nikdy jsem ji v praxi nevyzkoušela, protože je to přesně o tom, jestli ta žena cítí potřebu trénovat s pomůckami, tak je to pomůcka velice vhodná, protože díky této pomůcce si může vyzkoušet, jak vypadá druhá doba porodní, může si vyzkoušet, jak dýchat, jakou zvolit Vlohu, jaký je to pocit, jak uvolnit pánevní dno. Nicméně není to úplná nezbytnost. Používá se i jako třeba příprava masáže hráze. Jsou i jiné způsoby, jak tohle trénovat, takže to hodně záleží na tom, jestli to tu ženu láká a nebo ne. Ženy, které to láká a používají tu pomůcku, tak s tím mají ale jako velice dobré zkušenosti. Pardon, já to no. já jsem to používala, a to všechno, co tady bude teď Petě říká, tak s tím souhlasím. Cítí se velice dobře, že si to vlastně natrénovali a už vědí, že to zvládnou. To znamená, zase je to o tom růstu toho sebevědomí, té sebejistoty, že vědí, že to vlastně jde, takže je to velice posílí. A je, není to teda dilatační pomůcka, nejde o to si dopředu. Otevřít. porodní cesty pro to miminko, ale je to doopravdy pomůcka, která pomůže se seznámit blíže se svým tělem, promasírovat. To jsem se hráz. zrovna chtěla zeptat. Dá se na tom třeba i vyzkoušet to, jaká poloha mi nejvíc ano, vyhovuje? Přesně, no. tak. Ono to teda potom u porodu třeba ještě může dopadnout i jinak, ale protože tisky. je to samozřejmě trošku jiné ta, ten samotný porod toho miminka, ale krásně na tom se dá prostě oskoušet i to, jak je třeba důležité pro vás mít tu intimitu, jo, protože to trénujete ve chvíli, kdy jste sama v klidu, pustíte si třeba nějakou hudbu, přítmí. nebo naopak zvolíte přítmí a ticho hmm. a potřebujete se vlastně jako uzavřít sama do sebe a jste vlastně spojená jenom s tím, co Děláte, jo? to je to vlastně tady a teď uh, u toho porodu. Takže máme, máme i popsat, jak to funguje, ta pomůcka. Tak stručně můžeš. Takový rychlý kurz předporodní přípravy tady. Je to vlastně balónek, který se zavá, zavede do pochvy a pak je možnost si ho přifouknout postupně, samozřejmě, velice postupně. A ta žena si nacítí, jaké to je, když tam potom bude mít v porodních cestách tu hlavičku a může zkoušet vlastně ten porodní dech za účelem tu hlavičku vydýchat ven, protože to tady ještě nezaznělo, ale je to taky docela častý mýtus nebo taková věc, kterou ženy řeší, že pak musí při té druhé době porodní vytlačit miminko ven, že jako musí umět správně tlačit, ale miminko se narodí úplně bez tlačení může narodit, protože tlačí to tělo a vlastně záleží na tom, jak to vnímá ta žena. Některá žena si s tím tělem jde, že má pocit, že si přitlačí, a některá žena to nechá opravdu úplně volně a pouze volně dýchá. A miminko krásně i právě díky té gravitaci a díky těm, tomu pohybu té dělohy se dostává ven úplně samo. A můžete teda ještě představit další pomůcky, které tady máte? Tak pánev, to jste viděli na ní a většinou vždycky ukážeme, jak funguje kostrč při porodu, jak se různě rozvolňuje, jak funguje pánev vlastně i při první době porodní, druhý době porodní, jak ty lopaty různě jdou v souladu s tím, co je zapotřebí. K té pánvi potom máme vždycky takové pomůcku, že vlastně, že nám říkáme, oni se dost často... Nebo ten nejčastější strach je porod hlavičky, že je to veliké, že to neprojde, tak my jim dáváme takovouhle. Máme takovouhle polystyrenovou kouli, která má průměr 10 cm, což je ten rozměr, na který se žena. Círka otvírá, když se jí otevírá ten, to děložní hrdlo, aby se mohlo miminko narodit. Takže tady máme i takovou pomůcku, kde je vidět od 1 cm až do 10 cm, jak se ženě otevře děložní hrdlo a miminko se rodí. Nicméně ty pomůcky jsou samozřejmě. Takové tvrdé, když to probíhá v praxi, tak to děložní hrdlo i to miminko jsou oproti tady těm pomůckám velice měkké. Taky nejsou takhle krásně pravidelné, ale miminko má oblou hlavičku a mají tomu porodu perfektně přizpůsobenou, protože je měkká. Má na hlavičce mnoho fontanel, která které vlastně umožňují, že se hlavička může zmáčknout. Ty lebeční kosti se k mohou překrývat, a ta hlavečka se tak vlastně vytvaruje, vyformuje do těch porodních cest, tak jak je zrovna v tu chvíli potřeba. a Jak vidíte, tohle je model novorozence, takže to miminko, když se narodí, tak je to opravdu velice drobné a ta hlavička, a ona pak velice rychle roste, takže když kouknete kamarádce do kočárku, která tam má šestinedělní miminko, tak, tohle nech prochází. tak, to, tak to, to <laughs> <doopravdu>. <laughs> Ale tak mě by zajímalo, no, Janino, když si tady vemeš tu kouli, jak to na tebe působí? No, tak čekala bych, že to bude větší. Teda. Aha, výborně. A pak vlastně my si říkáme, že přes ten hmat předávám informaci do mozku a když si to spojím s tím, to je v pohodě, tak tím vlastně zase stimuluji to moje, to moji sebedůvěru, že to zvládnu. To je takový, takový větší grep. Já vím, že jsou i různé aplikace a tam se třeba Já. ukazuje, že hmm. na konci to je melon, to jako. No, vím, že to je braný jako celková váha toho miminka a není to vlastně jako ta hlavička, hlavička kterou no. rodíš. Hmm. Takže to je takový, takový zavádějící. zavádějící. Pak tady máme tenhle obrázek, který pro nás nakreslila naše kamarádka Marie. A my tohle dáváme vždycky jako takovou památku. To dostaneš teď ty taky od nás. Děkuji. Sice víme, že zatím se nic takového nechystá, ale třeba to můžeš mít jako památku na nás, kdy tady máme miminko hlavičkou dolů. Je důležité to mít takhle, ono to je takový někdy zavadějící, takové to bylo špatně. A tady to je vlastně pomůcka, která zase používáme vizualizace, nejenom ty představy, co se odehrává v těle, ale to, co do té hlavy vkládáme. Takže tady máme minko hlavičkou dolů. A tohle je jedna z pomocí, jak mi minko navádět, aby nebylo koncem páne v ním. k tomu máme tady i naše desky, jsme si teda vzali, takže tady máme takové Vlastně to gro toho, co si myslíme, že je nejdůležitější z toho našeho kurzu. A vzádu máme i jogové, takzvané těhotenské jogové svačinky s technikami hypnoporodu pro praktikování doma. No a pak přicházíme... K miminku máme teda ještě tu pupeční šňůru, kterou považujeme za velice důležitou a na konci pupeční šňůry je placenta, která je taky velice důležitá. Ona se starala o miminko, počas těhotenství ho vyživovala jak tím kyslíkem, tak živinama a miminko s ní má i poměrně blízký vztah, protože jsou vlastně spolu v tom bříšku a je důležité nebo je vhodné zahrnout i snadný porod placenty po porodu a vůbec jí dát pozornost jako velice užitečnému orgánu dočasnému, který se o miminko staral, protože když tomu nevěnujete pozornost, tak v porodnici udělají to, že to zlikvidují jako biologický odpad, nicméně vzhledem k tomu, že je placenta velice hodnotný materiál, obsahuje velké množství oxytocinu, a, železa, různých vitaminů, proteinů, tak je vlastně možný a, si tu placentu využít a, buď pro sebe, nebo pro miminko, nebo pro vás oba, a, potažmo i další členy rodiny, a, protože z té placenty se dají vyrobit různé zajímavé věci. Máme tady třeba na ukázku kapsle, kdy část té placenty se po porodu usuší, většinou vaše porodní asistentka vám ji usuší a nakapsluje a potom ty kapsličky žena bere v průběhu šesti nedělí a mají krásný vliv právě na vyrovnání těch hormonálních hladin, takže předcházejí po porodním depresím nebo baby blues, kdy vlastně si doplňujete neustále ten oxytocin, taky pomáhá například k dobrému hojení, zavinování dělohy, k nastoupení laktace. Takže je fajn se nad tím zamyslet. Je že to mít něco, něco, tak co se dělalo mm -hmm. i historicky, že by ženy mm -hmm. konzumovaly svou vlastní placentu? Je to, je to historicky. Třeba hodně tady ty kapsle jsou z tradiční čínské medicíny. Jsme si převzali do našeho světa. Jinak se tradičně konzumovala placenta i formou zasyrova, kdy se vlo položila malinký kousíček podjazyk hnedka po porodu, což třeba zastavovalo nebo pomáhalo omezit krvácení, doplňovalo rychle energii, pomáhalo to hojení, když se část placenty třeba přiložila i na poporodní poranění. A my teďka jsme si to tak jako ještě vyšperkovali zase, že si můžeme vzít kousíček té placenty a udělat si z ní první, druhý a třetí den poporodu smutý. Já jsem si zrovna říkala, že třeba já osobně bych v porodnici neměla co jíst, tak teď od vás mám tip, že případně můžu jít z placentu. A, jako, říte, to není pro každého. Není to pro každého, ale koho to nějakým způsobem láká nebo oslovuje, tak se dá využít pěkně. Jako i ti chlapy máme zkušenost, že před porodem říkají, no, s tím nechceme mít nic společného. A když už to tam je. Když se to najednou děje, tak se vlastně zjistí, že to je něco naprosto jako přirozeného a. a že to jde, že to jde. A tak dál ještě tady je možnost nechat si z placenty připravit na homeopatika. A tak ty homeopatika, to záleží, jak to se každý má, jestli jim věří nebo ne. Ale co je výborné, je, že já jsem si je teda taky nechala udělat stejně tak jako Peťa. A jak mám toho prvního syna císařským řezem, tak vlastně bych neměla možnost nějakých homeopatik pro něj z jeho placenty, protože v té době jsem si ani o tom nevěděla, že si to můžu uh, takhle dopřát, tak u toho druhého syna jsem to tak udělala a, a používáte je a já je právě používám i pro oba dva, protože vy můžete léčit uh, těma homeopatikama uh, vlastně manžela, uh, vaší maminku, vašeho tatínka, pokud mluvím o ženě, ještě i tchýni, ale bohužel na už to nedosáhne. Ale jinak ty homeopatika jsou fakt skvělý v tom, že já tomu hodně jako věřím a raději volím, když už mám volit nějaký lék, tak volím tento, než kdybych zvolila Jo. Ježišmarja. Než kdybychom měli volit léky z lékárny. A když třeba jenom pro představu, můžete těma, těma nižšíma potencema se řeší třeba kašel, rýma, teploty, a čím vyšší máte potenci, tím potom více řešíte psychiku nebo závažnější nějaká onemocnění. Takže pokud chcete, tak zase další varianta tak zvážení. Já bych ještě byla moc ráda, kdybyste nám opravdu ve stručnosti přiblížili ty vaše kurzy, kde vás lidé mohou najít, pro koho jsou tedy vhodné, kdy případně začít s nimi. Tak v současné době máme několik variant. Máme kurzy obvykle jako víkendové pro páry nebo pro ženy. Nicméně v této době probíhají formou živého vysílání, když se nemůžeme setkávat osobně, že kurz probíhá interaktivně, akorát se scházíme přes obrazovky počítačů, potom máme kurzy, které máme natočené, jako kdybychom ten celý víkendový kurz máme rozdělený do dílu a natočený předem, to znamená, klienti si ho můžou pustit kdykoliv, kdekoliv, ve svém tempu a ve svém čase. No a já ještě nabízím teda hodiny Gravit Jogy a se mnou se můžete setkávat úterky v Akaše o 11.30 a teď ještě chystáme další workshopy, kdy v podstatě na těch hodinách s ženama projdeme jogovýma asánama, které napojíme i na ty hypnoporodní techniky a je to převážně o takovém ladění na porod. A když jste se ptali, kdy, tak to je hodně individuální. Chodí k nám ženy, které přichází na začátku těhotenství a ty techniky většinou se chtějí hodně osvojit, tudíž s nima je praktikují celou tu dobu a chtějí na to mít víc času. A některé ženy k nám chodí až ke konci těhotenství, třeba se jenom tak jako naladit na porod a ještě třeba to, co jim chybělo nebo si to chtějí celý znova zopáknout nebo schrnout, tak přijdou k nám. Každopádně za nás je to na vás, jak vy to chcete, ale spíš bychom doporučovali, pokud ty techniky chcete si vyzkoušet a chcete je i praktikovat, abyste zkusili přijít dřívěji, ale z vlastní zkušenosti víme, že některým nám hodně prospěje fakt jenom přijít na ten konec a ten porodní plán a všechno vlastně zvládnou ještě taky vykomunikovat a nakonec ten porodní tým mají většinou už připravený. Takže je to fakt na vás, kdy se vám to bude líbit. A s klienty se, nebo s klientkami se potkáváme ještě i jako formou Instagramu a Facebooku, kde na Instagram je takové už jako celotěhotenské a předpo, předporodní ladění, kde hodně pracujeme s tou technikou té vizualizace, doopravdy načítat si ten obráz těch hezkých pocitů, prožitku těch možných poloh, přirozených porodů, situací toho podporujícího týmu a tak dále. No a na našich webových stránkách máme i webináře, kde jsme si pozvali různé hosty. Máme tam porodní asistentky rozhovor, důly, máme tam i zážitky žen, který prošly naším kurzem, posilující porodní příběhy, máme tam blog. A pokud chcete, tak máme i naší skupinu na Facebooku, v které různé dotazy se snažíme zodpovědět nebo vlastně doporučit odborníky. A ta skupina se jmenuje? Jo, online uh, poroty krásný, je to tak? Nevím, asi ti to pošleme. <laughs> máme, uzav, máme uzavřenou skupinu As pro klienty online kurzu a pak máme ještě otevřenou skupinu poroty krásný skupina hmm. uh, vlastně pro všechny uh, těhotné nebo uh, Ale uzajemkyně. spíš fungujeme na té online, takže bychom hmm. doporučili tuhle online a je nám jedno, jestli hmm. prošli kurzem nebo ne. <laughs> Holky, já vám moc děkuji za opravdu vyčerpávající rozhovor. I když, I když... Bychom mohli mluvit ano. ještě minimálně hodinu nebo dvě. Nicméně děkujeme. moc. Děkuju <laughs> moc za vaší práci, za to, že díky vám spousta žen má skutečně krásný porod a budu přát nám všem, aby to tak bylo i do budoucna. Díky moc. A my moc děkujeme za pozvání, moc jsme si to tady užili a přejeme ti taky, když se jednou rozhodneš, ten je nejlepší porod pro tebe a tvoje miminko. Moc děkujeme.